Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Slovo korupce asociuje něco špatného, odsouzeníhodného, trestuhodného, zavrženíhodného. Vnímání samotného slova, pojmu, korupce je v české společnosti podřízeno proklamované morálce, kdy její hlasatelé jsou velmi často sami z korupce podezřelí a někdy i oficiálně obvinění a následně trestně stíhaní. Kázat vodu a pít víno je pak častým posteskem českých občanů nad stavem politických špiček a reprezentantů státní správy. Je korupce znakem zločinného spolčení nebo spíše diletantismem odpovědných osob? Jak rozlišovat, co je a co není korupcí? Může být korupce vnímaná jako pozitivní prvek obchodních vztahů? Tato a další témata v debatním klubu otevřou pánové Ondřej Chládek, člen představenstva stavebního holdingu Enteria akciová společnost, a Stanislav Beránek, analytik Transparency International. Tak kdo začne? Já začnu vlastně takhle. Tady je ta otázka, co obnáší reálný postup bezpečnostních složek proti korupci. Jestli tomu rozumím, tak jako to je otázka vůbec, jak se to dělá, jak se má vyšetřovat korupce, protože tady jsou dvě věci. Jako jedna je věc nějaká zpravodajské pokrytí, což dělají teda zpravodajské služby. Druhá ta část je to, co dělá policie, potažmo orgány činné v trestním řízení, protože jedno je to, kdy se ty informace zjišťují obecně, a druhý, kdy už nějakým způsobem se mají zprocesnit a skutečně dovést před soud. Což ale znamená, kromě jedné věci, tak to znamená taky to, že tam je rovnost těch stran, to znamená, že to skutečně nezávislý soud musí odsoudit, uznat ty důkazy a dotáhnout to do konce. A to si myslím, že může být problém, protože nebo ne problém, ale v tom, co se děje teďko, protože tady existoval nějaký pocit, že jako tady všeobecně dochází k rozšíření korupčního jednání, že ta politická scéna je tím prostoupená, což je takový ten jako dojem, to je to, čím by se mohly zabývat ty zpravodajské služby. Ale je nutný tenhle ten všeobecný pocit, pokud jako to má projít k tomu soudu, dotáhnout skutečně do těch kauz, dotáhnout to ke konci. A tam vidím jeden zásadní problém, protože korupce, když se má vyšetřovat, tak se musí vyšetřovat jakoby online. To znamená ve chvíli, kdy k tomu dochází, kdy ty lidi se domlouvají o tom, že někdo někomu zprostředkuje nějakou výhodu, úplatek, něco, ten na té druhé straně, že mu za to tedy zase zprostředkuje, já nevím, nějakou zakázku, přístup k informacím a tak dále. A tohleto, pokud není zachyceno v ten moment, kdy k tomu dochází, tak zpětně to rekonstruovat je velmi problematické. A tady dochází k situaci, kdy najednou na ty orgány činné v trestním řízení jakoby velký tlak, velká objednávka, situace je ze strany veřejnosti, že situace je špatná, aby s tím něco dělali. To znamená, že oni musí buď problematicky rekonstruovat nějaké kauzy jakoby z minulosti, nebo nějakým způsobem zacházet s tím, co se děje zrovna té. To znamená fungovat jako velký bratr. No, fungovat jako velký bratr, možná to zní jako operativně, ale v podstatě spíš bych řekl fungovat s tím, co zrovna mají v ruce. Jo? No. Že není ten čas, přitom to, co by bylo účelné, tak by bylo jakoby pracovat kontinuálně jakoby v nějakém stejném tempu, což vyžaduje čas. Ale k tomu času to, co chybí, tak je ta trpělivost veřejnosti. Jo? Že kdyby teďko se řeklo ano, korupce, co se týče teda toho jakoby trestně právního postupu, jo, je to proces, který jako může trvat roky, a vyšetřování těch kauz jako může trvat roky, což vidíme na něčem, co vypadá na první pohled tak jasně, jako je kauza Rád, kde skutečně byl jako chycen s penězi v ruce. Tak to je něco, co samozřejmě zase tu veřejnost jako může u ní vést k nějakému pocitu frustrace. Jo, že i něco tak jasného najednou prostě už se ukazuje, že to trvá několik let. A teď, protože jakoby ani média se tomu nevěnují jakoby přesně té procesní stránce a otázky různých znaleckých posudků a skutečně těch jako důkazů, kdy i
ten, kdo je tedy chycen jako z peněz za ruce, tak samozřejmě má jakoby to právo, aby s ním byl veden spravedlivý proces. A spravedlivý proces ale znamená taky, jako, že to nějakou dobu trvá vyslechnout ty svědky. Takže tohleto já vidím vlastně jakoby největší problém. Co jde proti sobě, jakoby dlouhodobá frustrace z toho, že se to neřešilo. Druhá věc je, že to není jenom korupce, ale je to spíš takový jako rozšířený klientelistický systém, který prorost jako skrz politické strany, státní správu, a kdy i ty firmy, o který se podle toho nějakým způsobem museli začít chovat, ale není možný to vždycky definovat jako konkrétní trestný čin podle toho a toho paragrafu. Jo, kdy někdy to je jenom jakési jenom takový obecný jako narušování konkurenčního prostředí. A ty orgány činné v trestním řízení s tím vlastně nemůžou úplně nic dělat, protože to už dávno mělo preventivně to měli řešit na úrovni nějakých jako krajských úřadů, ÚHOSu, jo, něčeho, že prostě to trestní právo nemůže jakoby řešit všechno. Toho, že ta policie se vlastně zabývá i politickými a mravními záležitostmi, které jí nepřísluší, jo? Nebo prokurátoři. Spíš tohleto se od nich očekává, že to budou řešit, ale přitom to trestní právo jim tomu nedává ani ty prostředky. A potom na to navazuje, že teda se od nich očekává, že tu frustraci, která jakoby dlouhodobě vyřeší teď hned, pokud možno jako v nějakém krátkém procesu, což ale to je něco, co za sebe jako na druhou stranu vylévání dítěte s vaničkou, nebo jak se to říká, což pokud by jako skutečně to existovalo, ten krátký proces, jako tak sice veřejnost možná bude nějaký čas spokojená, ale naruší to základy právního státu. A teďko do třetice, takže ta policie pracuje jakoby s tím, co má, ať už jako důkazně, anebo s tím prostě, co zrovna jakoby se děje, jo, když teda je tady pan Chládek, tak jsou jakoby dvě kauzy, které mě napadají. Jedno, to je ten Hřebčín v Kladrubech, kdy mě dodnes jako není úplně jasný, co teda se tam mělo stát a nakolik jakoby ta vina je na straně těch jakoby vašich to vám manažerů. Naprosto ale přesně. Ale nechci zabíhat, ono to je svým způsobem reprezentativní pro ten mainstream podobných událostí a záležitostí. No možná reprezentativnější věře, že jsou ty lázně v Liberci, že jo, kde taky Chládek a Tintěra, to je rekonstrukce nějakého objektu. A tam z toho není žádný další ten, nebo? No, je tam v podstatě jenom... No jsou řeči, no, asi. No toho, co šlo, tam jakoby, že to je nějaká veřejná zakázka, ten zdroj byly evropské fondy, vy jste tam vlastně pracovali jako stavební firma, subdodavatelsky se na tom podílel Syner, který je jakoby s tím Libercem a s tím libereckým prostředím spojený, a do toho se objevily jakoby názory, když to tak řeknu, jestli ta zakázka mohla být levnější, nemusela být levnější, jestli byla tedy předražena a tak dále. Že? Ale tohleto já spíš to beru jako ilustrativní příklad, že tohleto jakoby... Nic nevím, nebylo takhle, o tomhle vůbec ne, já jsem to viděl poprvé a byl jsem z toho teda vedle, co jsme tam vlastně postavili, jo? Když jsem viděl ty fotografie na tom. Ale jenom jsem chtěl říct, že na tomhle příkladu jakoby tohleto rozplejt a hledat, jestli vůbec je to trestný čin, nebo jestli tam došlo jakoby k prodražení, který ale vyplývá z nějakých jako technických specifikací té stavby, specifikací to vyplývá z diletantské přípravy investorem a projektantem totiž, jo? A to je ono totiž, jo? Ale ten problém, vemte si tunel Blanku, to je mega příklad, že jo? Ono to asi v takhle složité stavbě nejde tak až úplně přesně o všem vědět dopředu, ale máme tady jednoduchý případy, kde prostě tím, že investor je nekompetentní a projektant jenom počárá papír, místo aby postavil něco, nebo nakreslil něco, podle čeho to je postavit, no tak pochopitelně v té chvíli, když se to začne a zjistí se, že to je blbě, no tak jako a spadne to na hlavu komu? Dodavateli. To je ten poslední v řadě a ten už nepracuje na papírech, na rozdíl od investora a projektanta, ale už se musí utkat s fyzickou realitou. Jo? A to je ten problém. Ono, jako ono, u těchto těch, já přesto, že bych jako měl tady být ten Jakobín, tak jako já si velmi dobře uvědomuji ten rozdíl mezi tím, kdy něco je skutečně trestný čin, to znamená jakoby ten tunel připravený od začátku do konce, ano. Kdy ta zakázka už je zmanipulovaná tak, jak je zadaná.
Do toho, to je do de toho, facto podvodný projekt, když se to tak podvodný projekt. Vedle toho ale může přesně být takovýhle jakoby v podstatě diletantství, který by taky mělo být trestuhodný, jo? Ale na úrovni toho, že by si měl ten zadavatel, to znamená, když je to město nebo kraj, vyvodit tu zodpovědnost jakoby od svých úředníků, který to připravovali, potažmo od těch, kteří to jakoby schvalovali. A od toho, kdy to jsou skutečně, kdy to je nějaký něco, co nešlo odhalit v té přípravě. Jo, že se objeví, že podloží jako bylo jiný, nebo stav té stavby jakoby je jiný, než se předpokládalo, a nešlo to vlastně žádnýma prostředkama zjistit, ale na to jste jako mnohem víc odborník vy. A teďko tohle to jsou... Víte, jak já na to je reakce těch zdatných investorů? Mm-hmm. Naprosto blbej projekt, blbej výkaz výměr, pak se zjistí, že místo předpokládané obkladní zdi, která je jenom prostě přilepená, řeknu, tak musí být opěrná, která je mnohem náročnější a tedy dražší. A ve chvíli, kdy dodavatel chce teda udělat odpočet té obkladní zdi a nacenit tu opěrnou, tak investor takhle rukama řekne, to měl uchazeč předpokládat. Jo? Čili ty zakázky jsou vypisované v tom, že když tam je něco špatně, tak to má ten dotyčný, čili on by to upřímně řečeno, ten dodavatel, každý, který se o to uchází, si měl znova naprojektovat, jestli náhodou to, co je zadáváno, není pitomost. Jo? To prostě ta obrovská část těch problémů pramení z diletantismu na straně přípravy. Netvrdím, že dodavatelé jsou dokonalí, ale tím, že tlačí ta fyzická realita, tak to nemůžou dělat takhle blbě, jak ty zadavatelé a projektanti. Ale to je totiž to, co i jsem chtěl říct. Jako, jo, já s vám souhlasím, protože ne všechno, co vypadá jako korupce nebo nějaká škoda, musí nutně jako být korupčním jednáním. Samozřejmě, jako, že velmi často to tak je. Ale za druhý, ty jako orgány činné v trestním řízení, policie, státní zastupitelství, nemůžou často suplovat nefunkčnost prostě veřejné správy, nebo nemůžou prostě jako často řešit něco, co už mělo být vyřešeno o několik jako stupňů dál. Trestní právo prostě není všeobecný jakoby nástroj na zlepšení společnosti a na nějakou jako reformu. To by mělo de facto... No to by mělo být součást toho pro porážky a prohry. Prostě ve chvíli, kdy to nefunguje v rozumných mezích, to neznamená přesně podle ohrady, ale prostě ty excesy jsou akceptovatelné, jo? No tak to běží. No a když to vybočí moc, tam by mělo zasáhnout trestní právo. Přesně jo? Tak. Jo? Čili když nedá v hospodě facku, asi je hloupost, aby se to řešilo jako trestný čin. Samozřejmě, když mě dá pěstí tak, že mě prorazí nos do dutiny lebeční, no, tak už asi to je o něčem jiným. Že? Ono, navíc jakoby ta situace tady, co se týče korupce a toho jakoby zisku z ní, tak v tom stavebnictví, a teď jako to je spíš nějaký můj odhad, než bych to měl úplně podložený, tak jakoby tady k tomu dojde tím, že se trochu změní nějaká technická specifikace, že já nevím, ta silnice, že se řekne, že bude o metr širší a tím se jako vytvoří náklady. Ale pořád jakoby se něco postaví a překvapivě pořád ještě tady nedochází skutečně jakoby k nějakým velkým selháním té infrastruktury. Jo, že to je pořád, bych řekl, jako v nějakých mezích, že rozdíl je třeba... Řekněme, že poklesne jakost, ale zůstane funkčnost. Jo, anebo jakost zůstane stejná, ale rozšíří se objem. Což je podle mě velký rozdíl oproti zemím, jako je, já nevím, třeba teď jako Ukrajina, která na to úplně dojíždí, kde se nějaký veřejný stavby stavěly několikrát a přesto stále ještě jako nestojí. Jo, no. že to je... Dochází k tomu jakoby na úrovně toho produktu. Takový žudlaři jenom proti těmhletěm. Ale to je to stavebnictví. Mnohem jakoby větší rozdíl je, protože já se setkávám jako s celým jako širokým spektrem u těch zakázek. Přesně takový ty měkký věci, jako IT zakázky, nějaký velmi často to jsou nějaké poradenství, podobně, právní služby, marketingové studie, ano. Kde je velmi těžký určit, jaká je hodnota toho produktu. A to je... A tam si myslím, že to riziko je možná jakoby mnohem větší.
A to jsou, a když už jako někde by měly být ty červené praporky, tak jako u takovejhle věcí. A vůbec pak je samozřejmě otázka, kdy velký státní instituce, který disponují jako vlastním právním oddělením, jestli vůbec potřebují to, aby si najímali externí no, právní služby, no, nebo externí marketingové služby. Potřebují, protože oni to neumějí, nebo respektive já to řeknu tam taky, oni to ani nemohou dělat, protože mechanismus zřízení těch institucí, ten byrokratický, ale to se týká i zadávání veřejných zakázek, je natolik podrobný a děsivý, obzvlášť teďka po tom novým zákonu o veřejných zakázkách, že vlastně znemožňuje těm úředníkům jednat kvalitně. Jo? Zatímco privátní firma, ta není svázaná těma omezeníma administrativníma, jako to vím, to skutečně to tak jako je. Takže ona má tah na branku a místo toho, aby dodržovala nějaká a plnila směrnice, tak dosahuje cílu. Jo? Jo. To je totiž ten takhle, a samozřejmě, protože já jsem taky jako pracoval na druhé straně už co by podnikatel roka půl na generálním ředitelství drah, a takže to znám z obou stran, jo, že to, co prostě v privátě, zkrátka je to potřeba, tak to uděláme, tak v tom úřadě tady je problém, jádro věci, to nikdo nepojmenuje politicky korektně a takhle se kolem toho chodí kolem dokola, až je pozdě, anebo to vyhnije a vyřeší se to samo od sebe. Jo? Ten argument, který se objevuje třeba zrovna v souvislosti s tím zákonem o veřejných zakázkách, ten říká, že je natolik složitý, že vlastně podle něj není možné zadávat zakázky. Já si myslím třeba, že to jako do určitý míry není teda pravda. A myslím si to proto, že jaký jsou argumenty proti němu. Velmi často je to slyšet ze strany právě jakoby nějakých starostů, politické reprezentace, kdy na mě to prostě působí tím dojmem, že to, co především je na tom pobouřuje, že jim to zasahuje do takové jejich jakoby nezávislosti, koho si mohou vybrat, že ty pravidla jsou natolik jako striktní a objektivní, ale že to, co ta politická reprezentace považuje za atraktivní na té funkci, kterou vykonává, ať už je to starosta nebo ministr, tak je právě tohleto, že může v tom svém, jakoby na tom svém vymezeném území distribuovat zakázky, distribuovat vlastně ty peníze. Dokonce ani to nemusí být vždycky případy, které jsou jakoby porušením zákona nebo něčeho takového. Ale prostě ta svoboda odměňovat jakoby své blízké nebo odměňovat ty lidi, kteří mají blízko k té politické straně, kterou ten daný člověk reprezentuje, tak je zase zdrojem nějaké sociální moci a tohleto prostě tu sociální moc oslabuje. Takže já mám pocit, že to je jakoby ten největší argument proti nebo ten zdroj vůbec toho jako rozladění z toho zákona o veřejných zakázkách. Že to je spíš takovýhle pocit, který je zatím. A podle mého názoru, ale možná, že mi to vyvrátíte, já jsem přesvědčený, že při jako vhodném zadání tak je možné postupovat v podstatě podle skoro jakoby jakéhokoliv nebo jakákoliv verze toho zákona o veřejných zakázkách, které tady byly. Takže podle každé z nich možné dospět k výsledku, který je kvalitní, relativně šetrný z hlediska veřejných peněz, odpovídající tomu, co zrovna jakoby je nebo odpovídající té potřebě. Pardon, můžu se zeptat, myslíte, že lze mravní a odbornou kvalifikaci nahradit zákonem? No, samo o sobě ne. Mravní a odborná kvalifikace. Musí mít dobrá pravidla. Dobrá, a pak tam musí mít ty správný lidi a ta... Tak já to u nás ve firmě 51% je ta lidská kvalita, včetně morálky, a 49% ta odborná, protože odborně naučit, když máte základ v té firmě, máme 1000 lidí, jo, tak prostě i zemědělec se naučí stavět mosty za rok, za dva. A dobře, jo, ale sparchanta slušného neudělám. A je tady problém toho politického systému, samozřejmě dokud budou voleni lumpové do těch funkcí, tak tu kvalifikaci nemají, ale nevyřeší to zákon. Že? Nevyřeší, to je to, co jsem říkal, že proč si myslím, že jsou tak jako nespokojení, že se jim utahují ty mantinely,
že nemůžou ty peníze distribuovat volně podle svého uvážení. To je dobrý argument, jako na podporu toho, že ten zákon je dobrý, ale já můžu tady sníst štus konkrétních věcí, ať už to je otázka primárně, jo, ty strašně komplikované zadávací lhuty a dokumentace, co tam musí být, která je naprosto zbytečná, prostě halda papíru, jo, která je zbytečná, ale ten zákon ji vyžaduje, a běda, jak to není přesně podle zákona, to znamená, já tam dám, jsem perfektní firma s perfektníma referencema, dám nejnižší cenu a bude mě tam chybět, nebo budu mít prošlej výpis z trestního rejstříku statutára a objednávka se musí, nebo nabídka se musí vyřadit. Jo? No. Čili Šiml řechtá na úkor zdravýho rozumu. Jo? To je jedna věc, jo, ta přílišná podrobnost toho. Druhá věc je, že ten zákon nežádá kvalifikovanou investorskou a projektovou přípravu vůbec, která je, jak jsme se tady shodli, klíčová. To je klíčová. Jo. Teď tam máte další v zájmu nediskriminačních přístupů, tak do poměrně velkých zakázek se může přihlásit jaká opice, garážová firma, se sbírá třeba od zahraničních firm reference, jo, zbytek nahradí čestnýma prohlášeníma, za sebou nemá prostě nepostavené, já přeháním, garážová ale firma, jo. Úplně si to a plně se stává plnoprávným účastníkem řízení, samozřejmě tam sekne nejnižší cenu, nesmyslnou, jo. Buď protože to neumí spočítat, anebo protože čeká s nastavenou rukou, co dají ti, kteří to chtějí skutečně stavět, aby jim tam nepřekážel, jo. No. Když se to nepovede nějakým způsobem, protože ono ho jde, řeknu, eliminovat, tak přichází další věc, co dáš, když to nedám k ÚOHSu. No, čili to, co chci říct, ten zákon stěžuje práci poctivým a dává obrovský prostor a šance lumpům zase. Jo? Tak ono to není jediný příklad. Jo? A pardon, já řeknu jednu věc, co přece... Co říkáte na to, že starosta preferuje místní firmy? To je asi v pořádku přeci, ne? Proč by měla stavět v Pardubicích firma z Chebu a my se měli ucházet na druhém konci republiky o zakázku? Tedy oni tam to postaví dobře a z hlediska nákladů nepochybně levněji, když tam sídlejí. A to též mi... Je tam možná preference místních dodavatelů, nebo nedej bože českých dodavatelů aspoň? No, ona by ta preference měla vyplynout tak nějak jako ze zdravého rozumu, to je, že firma z Pardubic, když staví v Pardubicích, bude mít jako menší náklady než no to jo, někde ale jinde. To neznamená, že, ne, že bude mít menší cenu taky, že? Protože když tam bude, a teď v současnosti prostě za prvé, málo která stavba se postaví bez ztráty velké, díky té cenové válce, málo která stavba není malér a málo a takhle. A tohle korupci vymítilo. Jo? Čili já vám to tady pak dám, tady vám to dám rovnou tady na flešce, protože jsem to nestihl vytisknout. Tam jsou některými manažerský keci, nebo možná spíš politický, stran těch věcí, jsou tam ještě nějaký dva, jako abych to podpořil, že to není jen můj, psali to v novinách, jo? Tak tam jsou nějaký oskenované věci k tomu tématu. A tam jde totiž o to, že na té straně dodavatelský je prostě děsný čurbes a chaos, jo. Ty nemají žádnou, pokud to nebudou státní podniky, nebo ta regulace nedosáhne takového stupně, že teda všude budou odposlouchávací zařízení a kamery, nebo nějaký ten lidový správce, povereník, tak prostě tam je, to je džungle na té straně dodavatelské, která pochopitelně nějakým způsobem jako funguje a ten prostor pro nemravné chování, vlastně tyhle ty striktní pravidla rozšiřujou. Jo? Protože dřív, když prostě se přihlásila firma, já jsem to řešil už s Krnáčovou, ještě protože já jsem za ní šel v roce 2009, myslím, 8, kdy byly volby? 6. Nějak je to, prostě jsem někde četl něco o TI, tak jsem si s ní dal schůzku a říkám, protože jsem měl už tehdy tyhle ty podněty a říkal jsem si, protože já jsem to i pokoušel se přes parlament a další ty prosadit, samozřejmě to bylo,
jenom blablabla, nebo prosadit, navodit to téma. Dělejme to pro Boha kvalifikovaně. Tak jsem si říkal, možná přesto to je to respektovaná organizace, že bych to mohl zkusit. Tak jsem za ní přišel, říkám, helejte, chcete opravdu něco zlepšit, anebo jste jenom aktivisti? No samozřejmě chcete něco zlepšit a tak dále. Jo. Zavolala Ondračko ještě, teď já jsem se začal bavit celkem dobře. No pochopitelně, že jsem zjistil, že prostě je nutný ta PR, podívejte, jak to je špatně, to, že je dominantní, ale přistoupit k tomu, jít z kůží na trh, já navrhuju toto řešení, na to už nebyla síla. Jo? A já jsem pak dokonce přednášel na nějakých těch, což byl paradox, teda když majitel stavební firmy, která dělá z 90% veřejné zakázky, přednáší na konferenci protikorupční, nebo to bylo k tomu zákonu nějakému ještě jinému, to bylo tak 2-2-7 možná, nebo tak. A já jsem tam teda uskutečnil, já nevím, jak se to jmenovalo, prezentaci a odezva, protože tam byla většina takových starších lidí a tohle říkají, no jo, to, co tady říká pan Chládek, to ten zákon o veřejných zakázkách za první republiky byl v podstatě takhle. No ale to teď nejde, to by to vypadalo. Čili my prostě budeme tak dlouho podrobně ty regulace vymýšlet od zeleného stolu, notabene bez znalosti prostředí reálného, až se to opravdu zastaví. Jo? Protože tohle je strašně nebezpečný a tady totiž jsme u toho, že by se měla posuzovat nikoli v dodržení nějakých podrobných foreshiftů, ale správnost rozhodování. Ale nemyslím jako trestně, to nejde. Ne, jo? To no? Nelze tohle všechno postihnout. Čili kvalifikovaný přístup k věci. No? Ono to je ostatně, jakoby my to máme v názvu, ta transparentnost. Podle mě jedním z prvních, jako ano. Z prvních vůbec jako vědět, o čem ta veřejná správa rozhoduje, za kolik, zveřejňovat smlouvy, ostatně na tom jakoby taky není. Jo, to jsou všechno zase takové ty věci mimo to trestní právo, jo, který opravdu může být to poslední, dobré mravech a odbornosti. Dobré mravy a odbornost. Jako, jo, to asi na tom se shodneme, to je totiž ten jako první předpoklad. No. Protože to je takhle, já bych řekl, naprosto nutné. Protože pokud tyto dvě věci nebudou, tak sebe není šance zákon to cokoliv, protože se dostaneme na úroveň afrických států nebo nějakých těch asijských podřadných. Že jo? A sebe drsnější jako represe to taky vlastně nevyřeší potom. Vyřeší. Severní Korea to dokázala. No, a nevím, jak vypadá jejich zákon o veřejných zakázkách. No, to tam není, když je všechno státní. Ne, ale prostě tam není zapotřebí mít mravní a odbornou kvalifikaci. Státní správu, protože... Ne, kvalifikaci u lidí, protože nemůžou nic. Jo. Taky jich občas pár set tisíc nebo milionů pochcípá hlady. Čili jestli chceme Severní Koreu, tak v tom pokračujeme. Jestli chceme být tak spokojený, jak jsou Severokorejci. Jo. V tom totalitním státě od něj bych nic neočekával, že bude chránit moje práva. Totalitní stát je suverén, který prostě si dělá, co chce, ať si jako... Teď myslím, totalitní nebo totalitární? Diktatura, dobře, od nějakých autoritativních diktatur. Když třeba vezmeme období komunistické vlády tady, tak tam přeci ta korupce kvetla taky, ale v podstatně menších dimenzích a v obráceně, že upláceli zákazníci, dodavatelé a teď to je naopak. To už byla spíš nějaká jako deformace trochu, ale jakoby existovala. No ne, ale korupce to byla taky, že? Ale no, existovala taky, on taky jakoby i ten, no, když teda vememe to normalizační Československo, tak taky jakoby ten stát o sobě prohlašoval, že je garantem nějakých práv a rovného přístupu a nevím všeho. Ale to, co jsem chtěl říct, že to, co je jakoby korupce, tak je narušení toho rovného přístupu k právu, což předpokládá, že nějaký rovný přístup existuje. Tohle je přesně to, co se vystřihnete. Ale to je naprostá utopie, že existuje rovný přístup, jo? Protože už pouze tím, jako mírou intelektu a vzdělanosti ten přístup je zásadně nerovný. Jo? A teď máme tady ale to je zase teda, jakoby ten demokratický stát. Majetkové záležitosti a podobně, jo? Čili jo, ale... vždycky budou ty rovní, rovnější a až ty nerovní úplně, jo? Protože když máte bezdomovce, tak je to... Ale to je jiný druh jakoby nerovnosti, jo? Ale co se týče prostě přístupu k základním právům, fungování úřadu, a, no, to, co jakoby je, tak
ten demokratický stát předpokládá tu rovnost. No, předpokládá, že to, stavební podnikatel nebo bezdomovec, když půjde na úřad si vyřizovat stavební povolení, tak ten úřad by měl fungovat. To jo, ale když se bude ucházet o veřejnou zakázku, tak to asi tak nejde, jo? No. A teď to je třeba já. Když se o ní bude ucházet a zase bude se o ní ucházet za jakoby stejných podmínek, jo, když bude tady jeden chládek jakoby s jednou firmou, stejné reference a jiná firma, která bude mít stejné, bude tam jakoby někdo jiný, tak se předpokládá, že to prostředí bude jakoby rovné, že nebude ani jeden diskriminován, oba dva se k tomu dostanou. Ale když tam přijde a ta korupce je to, co tuhle tu rovnost narušuje právě. No a ten protikorupční boj narušuje v tom smyslu, nebo tu rovnost rozšiřuje tak, že vzniká anarchie totiž v tom pojetí, který máme. Jo? Já jsem chtěl říct jednu věc. My jsme se o tom bavili mimo kameru. Já nejsem přítelem korupce a na období od roku 90, kdy jsme firmy založili do roku 93, když jsem se s ní nesetkal, já jim možná někde byla, ale já jsem se s ní nesetkal, protože ty zájmy byly někde jinde, že malá velká privatizace a podobné kauzy, takže ty šibalové se v té době v oblasti jinde, veřejných zakázek nepohybovali, protože tam, a zejména ve stavebnictví, protože tam to bylo nepříjemné ještě proto, že to bylo taky nutné postavit. Dělat jako korupci starosti. Ve stavebnictví vyžaduje jako mít ty bagry a tu stavební firmu, tak to můžu přešmelit někde dál, ale prostě už to je složitý takový, že? Protože když někde někdo koupil v privatizaci něco za 120 milionů a za chvíli to prodal za 500 milionů, tak to byly podstatně lepší a rychlejší peníze. Mně se jedná o to, že ta korupce je nutný pojmenovat pravdivě a je nutný nevybrat si jen tento segment bojů proti korupci, aby se, jak říkám, s Vaničkou nevylovilo ty dítě, ale racionálně především, to znamená nikoli populisticky, a tady ten populismus je silný, veřejnost volá o boji proti korupci, kompetentně, to znamená, že tomu rozumím, komplexně, že domýšlím všechny souvislosti a efektivně to vyřešit. A tady v rámci, když vemu zase, já prostě ty ostatní tam nemám tak plný informace v tom stavebnictví, o tom velice dobře říkám, jak na straně státu, tak na straně té dodavatelské sféry, tak ve chvíli, kdy nastane zběsilost, kterou předvedl ministr Bárta za krátkou dobu na ministerstvu dopravy, tak ten stih napáchat tolik škod, že s tím protikorupčním bojem. A nebylo to tím, že de facto on se chtěl nabagrovat, jo? Že to byla podbaba teda vlastně. A tam bylo, že ten zdroj byl, já nevím, závist, touha pomoci a tak dále, řekněme i určitá, jak se tomu říká, těm duševním deprivantství nebo nějak tak. Jo? A tím, že dostal prostor na to vyhladovění firem, zastavení staveb, že jo, chtěl slevy už na rozestavěných stavbách a podobně, tak ty následky dosud, ale ono to ještě, jako ty škody jsou dál, protože on zastavil i přípravu staveb a teďka jsou peníze, vůle něco dělat a stavby nejsou připraveny, jo, díky tomu, že úředníci se báli, aby je Barta nesejmu. Tak já jsem to sečet, že jsme nezbohatli jako český stát za ty 3 roky jen v dopravních stavbách asi 70 nebo 80 miliard, on to asi bude víc, já se držím při zdi. A kladu otázku, jestli těch 80 znehodnocených miliard, protože byly stavební kapacity a bylo potřeba stavět, se vyplatilo za to, že těma korupčníma nebo provizníma kanálama neproteklo, řeknu, miliarda nebo miliarda a půl, protože tady totiž ta spovykanost, že to je 10-50%, to je to, o čem jsme mluvili, že to je de facto podvodný projekt od první chvíle, jak třeba byla D47. Jo? To prostě to bylo primárně postavený jako podvod a ne jako stavba, kde došlo k nějakým úlitbám, politickým stranám a jedincům. Jo? Čili já se teď tady tážu, jestli prostě těch 40 tisíc nezaměstnaných ve stavebních firmách pro hospodařitelné peníze evropský i naše,
stáli za ty 1,5 miliardy, kde teda to říkám hodně, hodně nadsazeně, ono by to nebylo 1,5 miliardy, jo. Pragmaticky, samozřejmě z hlediska principu morálního je to nepřijatelný, ale mohli jsme mít za 8, tady se tvrdí, že máme dluh 1 bilion korun v údržbě a opravách silnic těch nižších tříd a tady jsme vyhodili 80 a více miliard, to teď záleží na tom, co se ještě honem stihne dostavět nebo dodělat z těch evropských fondů, ale to, co říká Jourová, je to, že tam dostane 100 miliard nebo možná 60, 50 v tom Bruselu je asi bohužel realita. Jo? Takže když to suma sumárum, za 3 roky jsme se připravili o 100 miliard, možná to není tak moc v rámci státního rozpočtu, nevím, ale třeba z hlediska stavebnictví teda 100 miliard je poměrně dost peněz. Jo. A říkám, to je dopravní stavebnictví. Pardon, protože tady totiž jde o jednu věc. My, stát ušetřil, Unie ušetřila, nemusí to zaplatit. Jo. Jenže ty peníze, to je číslo na účtu, ty postavené a opravené silnice, to je reálná užitná hodnota. Jo. A my jsme se o tu reálnou hodnotu jsme schudli, zničili jsme stavebnictví do značné míry těma dumpingovými cenama a teď si můžeme gratulovat, co nám ten protikorupční etos, on to byl etos, hlavně to nebyl ani tak boj, jak nám prospěl, jo? Když jenom odpovím na to, co jste říkal. První věc, samozřejmě hesel jako boj s korupcí, to se může chytnout jako kde jak je amatér a dokonce do určitý míry mu to skutečně přinese nějaký politický body. Jo? Vidíme strany, které vznikly kolem toho, ale zase zanikly a teď už ty samý lidi má jiný hesla, teď třeba jako zrovna to, co frčí, jak je nějaká jako xenofobie, když se podívám na volební kampaň všech těch part. Ale to, co chci říct, jako zase se vracíme nazpátek, podmínkou je prostě transparentně a odborně fungující státní správa. U těch evropských peněz, já si myslím, že to, co je největší problém, tak není jenom jakoby tlak nějaké jako veřejnosti na boj proti korupci, ale úplně konkrétně, tady bylo v podstatě všech operační programy, tak jak vznikly v České republice, tak vznikly při každém ministerstvu a při každém kraji. V rozsahu, který je jako v jiných zemích Evropské unie naprosto jako neobvyklý. Jo, každý krajský vedení, jo, a to jsou zase prostě ty pašalíky, každý jakoby má svoje území a tam si, na něm si jako rozděluje to léno, tam si jako rozděluje ty peníze mezi jako svý přátelé a svý zpřízněný. Taky, pokud by se za ty peníze, o kterých vy mluvíte, postavili přesně jakoby infrastruktura, já nevím, železniční koridory, dopravní stavby, mosty a tak by to bylo výborné, ale ono za ty peníze se stavěly hotely a golfové hřiště. Z té Evropy. Z těch evropských taky. Peněz. Což jakoby pro podnikatele ve stavebnictví tomuto může být jakoby jedno, co zrovna staví. Ale z hlediska toho veřejného zájmu, to jsem jako dodnes nepochopil, jaký je veřejný zájem jako v tom stavě. To jsme u té otázky řiště. Plánování veřejných zakázek. No proto já jsem zastáncem toho, minimální stát a žádný dotace, nebo co nejméně. No. Čili v podstatě, znáte historii teplického primátora a senátora Kubery? No, trochu, ale... Tak prostě já s ním plně souzním a ten Kubera dokazuje, protože Teplice dotace o žádný nežádají, fungujou a dělají to, totiž mají tak na branku, jo. A patrně tomu Kuberovi ty zákonné změny jenom v tom tahu na branku a v reálných výsledcích dosti komplikujou život, jo. Protože ten Kubera nelže. Ten prostě to pojmenuje a koná z titulu primátora a zřejmě má kolem sebe lidi, kteří taky teda místo vyplňování kolonek raději dosahují výsledku. No. Ale a v těch Teplicích se nic takového nemůže stát, že by se tam postavil nesmysl. Až tak jako detailně to neznám, ale... nespomínám si na to, jako, že by skutečně s tím bylo něco spojený, jo. Takže, no, ale, já si myslím, že jakoby dotace nebo vůbec jakoby nějaký přerozdělování v rámci státního rozpočtu do jistý míry je ospravedlnitelný z toho důvodu, že ten stát jakoby má nějaký svůj jo, stát jakoby není čistě, nepohybuje se v tržním prostředí, neorientuje se jenom na zisk,
má nějaký jakoby svůj zájem, to znamená, že může to prostředí ovlivňovat, a protože ten stát působí zase v nějakém jako tý, jakoby rovnosti práv, tak samozřejmě nemůže diskriminačně jakoby někomu nařizovat, někoho preferovat, a jediný nástroj, který má, tak jsou přesně peníze, to znamená investice. Do té míry jakoby nejsem no natolik jako... To je hospodářská a sociální politika v tom bezpěru. Jo, že ji musí no. provádět. Ale zase nestačí jenom tam nalejt peníze. No, je nutný tam taky ty peníze kvalifikovaně... No. Já nejsem jakoby natolik libertarián, abych říkal, jako, že se to má všechno zrušit a žádný dotace a žádný vlastně veřejný služby a všechno vyřeší trh, což se, jakoby se ukazuje, že nevyřeší, že jakoby některý problémy, které jsou způsobené, tak vyplývají z velmi jakoby špatně pochopený jako přesně týhletý jako ideologický poučky. Ale na druhou stranu ten stát, pokud provádí tedy hospodářskou a sociální politiku tímhletím způsobem, tak k tomu musí přistupovat racionálně. A to, co jsme viděli, že k tomu racionálnímu rozhodování prostě chybí kádry, lidi, kteří by tohleto prováděli, a chybí mu nějaký plán, to znamená nějaká dlouhodobá strategie, kam se vůbec jako chce dostat. Odvaha a pravidlo. A pravidla samozřejmě, v rámci kterých je to správná pravidla. Jo, takže přestože jakoby já se zabývám především jako věcma, které už jsou trestní, nebo to jsou konkrétní kauzy, a byli jsme sem pozvaní a tady z těch otázek jakoby vyplývá především ty dotazy jakoby na to trestní právo, tak já sám jako opravdu si myslím, že ten problém, to, co je jako korupce, tak je o několik úrovní naspátek. A vlastně já vidím, že v České republice není jakoby problém korupce, to, co známe někde, já nevím, z nějaký jako východní Evropy, ta korupce, jako by každý úředník na každém úřadě jako požadoval. Takhle tam je systemizovaná. Když ale... se děláme v Saudské Arábii, tam prostě dáte cenu a přifaříte si 2% na bakšiš. Jo. Jo, s tím se tam počítá a funguje to. A musí se to do jisté míry, řekněme, ze strany toho investora je naznačeno, jak ten bakšiš by měl být. Se má distribuovat. Teda distribuovaný a proběhne. To tady jakoby není. Tady mnohem víc je problém, spíš bych řekl, jako klientelismus, který prorůstá tou státní správou, kdy... A to je prostě zaciklený, kde jakoby skutečně ty podnikatelské subjekty, aby měli jistotu nějakého svého ekonomického fungování, tak jedno z toho, na co se musí soustředit, tak budovat si vztahy s tou politickou reprezentací, s úředníkama, a nemůžou to opomenout a musí takhle fungovat. A naopak z té druhé strany je ten tlak teda dostat se do těch funkcí právě proto, že to může přinést obohacení. Ale řekl bych levným způsobem, nebo prostě pohodlným. Jo, a je to na úkor, a ten, kdo jako za to platí, tak je daňový poplatník, který tohle to samozřejmě musí všechno ufinancovat. No, takhle, tady je totiž třeba jeden problém, který já vidím. Mě kdyby takhle špatně fungoval zadavatel ve firmě, který něco nakupuje, tak si to řeším s tím zadavatelem. A ne, že do toho zatáhnu 5 dodavatelů, který on k tomu de facto donutil. No ono totiž... A tady je situace taková, že jak z hlediska počtu obviněných v těch kauzách, tak z hlediska zejména mediálního, mám dojem, že ze všech sil se obrací hněv davu na ty hajzlický dodavatele nebo podniky, banky, obchodní řetězce, stavební firmy, co předražují zakázky a tak dále. To je vděčný téma, protože těch firm je hodně, je to velký viditelný objem. Ale já bych totiž myslel, že jestliže teda mě něco ve státě nefunguje, že by si to měl řešit ten stát sám u sebe, a třeba trestně obvinit toho úředníka, no ale rozhodně to nevztáhnout na co nejširší portfolio dodavatelů, který s tím přišli do styku. Totiž. Protože ty dodavatelé, nebo takhle, ta moc, nejen finanční, ale i ta legislativní, je na straně státu. A jestliže, já jsem z kraje si říkal, když jsme začínali v 90. roce, jsem si říkal, co když někdo přijde takhle? Já nechci, řešil jsem to se svým bývalým šéfem, ještě když jsme odcházeli od podniku. A on říká, ne, to je prostě nebezpečný to rozjet a tohle. Já říkám, ne. Ale co když jinak si ani nevrznu a vůbec nebudu moc ukázat, jak ta firma je dobrá.
kdyby jsme byli super, jo, a nedám, nepracuju. A pardon, byl jsem velmi příjemně překvapený, říkám, že ty 4 roky to nebylo, protože my jsme se z kraje hned začali chovat jako dodavatel a ne tím socialistickým způsobem, jak se ještě ty firmy velký zejména chovaly tehdy. Takže 4 roky jsem já mohl obchodovat, protože to bylo na férovku a ty překvapení investoři, že najednou ta stavební firma jim chce víc stříc, tak to vybírali v režimu cena kvalita. A já jsem prodával stavby za cenu, říkám, ne nejvyšší, ale mnohdy i to, protože říkali, jste drahý, a říkám, jsme dobrý, no to máte pravdu, tak my to chceme od vás. Jo? Třeba ty fabriky na severu Čech, Chemopetrol, Mostecká uhelná, tak tam prostě jsme byli kingové a oni nám zaplatili cokoliv, protože ta kvalita a hlavně rychlost byla taková, že se jim to vyplatilo. Jo? Takže prostě, kdyby měli zadávat teď podle zákona o veřejných zakázkách, tak jsou zavřený po 4. akci, protože to zadali tomu nejdražšímu a zavedenému partnerovi de facto ze známosti. Jo? Sice někdy ten tender vypsali, no ale protože my jsme měli tu referenci tak kvalitní a ta kvalita těch ostatních byla tak mizerná, tak jsme prostě vyhrávali, že neříkám všechno, ale 70% zakázek, aniž jsme někomu dali korunu, podotýkám, naprosto regulérním způsobem, protože oni nás chtěli, protože jsme to dělali dobře. Jste měli náskok jakoby na trhu, byli jste jedni z prvních, ale nemuseli proto jsme platit. To takhle jako fungovalo. A v roce 94 přišel Tintěra od někde, to byly koleje dole v díře, tam, já bych stejně asi tam se bál lidi pustit. Říkám, on chce 3% a z toho bylo to za 10 milionů asi, jo. To a ten mu hnedka řekl, no ale 3%. Já říkám, cože, ty vole, u nás inženýr, ten projektový manažer, který to řídí, tak to nevydělá ani za rok. To je mě tak kolem 10 tisíc čistýho, jo, v tom roce 94. A tady ten jen za škrtnutí peren chce 300 litrů, jo. No to ani náhodou, jo. Já jsem měl spravedlivě rozhostit. No a po dalších 3-4 letech mě to přešlo. Takže to už jsem nemohl obchodovat v té době. No, dávno ne. Ono to ukazuje, jak se jakoby to korupční prostředí vyvíjelo tady, jo, že první 90. léta, tak to bylo především jako spojený s privatizací, ano. Nějakým způsobem ještě jakoby dožívaly ty socialistické podniky, které se různě jakoby rozdělovaly. Hned potom navazovalo, byly ty takový ty vytunelované banky, úvěry, což jako trvalo nějaký čas. A hned potom jako přišly veřejné zakázky. Tak, jak se ty peníze, já nevím, tyhle ty lidi ono označit je za podsvětí, ono to není něco jako organizovaného. Já tomu říkám Šibalové podle Paroubka, to je stížný. Může být. Tak přesně ty Šibalové se přesouvají tam, kde jsou ty peníze. No. Takže pak to byly veřejné zakázky. Mezi tím ty začaly být nějakým způsobem regulovaný a hlavně začaly v těch veřejných rozpočtech docházet peníze. Takže orientace na evropské fondy a na tohle, což taky nějakým způsobem skončí. A je otázka, kam se to přesune. Jako můj soukromý tip tak je, že to bude něco kolem podpory vědy a výzkumu. Prostě tyhle ty velké peníze, které jako je velmi těžký zároveň kontrolovat. Ano. Protože máte to vyžaduje jakoby odbornost, takže přesně ty stavby jako nějakých vědeckých parků. A jo, protože i zároveň bude snadný to společensky zdůvodnit, vždyť my přece jakoby budujeme ten technologický náskok, takže jako se do toho budou lejt veřejné peníze. A co bude potom teda to jako takhle, nevím, ještě ale k tomu jsou další sociální služby, jo? To už je sociální služby a ještě další. Já jsem to přesně takhle, co vy říkáte, já tady to je to popsaný. Sociální služby, ubytovny, prostě to, co už teď se jakoby rozjíždí, jenom ale odráží to, jak se vyvíjí prostě ta situace. Čili jako v té zemi. Prostě ať cokoliv bude někdo chtít vyřešit, tak vždycky ty Šibalové najdou další segment, kde budou fungovat. A ještě podle mě to bude v tom vytvořit a další, co bude jako velký obchod, a on už je, ale tak to budou veřejní instituce, zasmlouvat je co nejvíc jakoby do budoucna, smlouvy prostě na 10 let dopředu, 20 let dopředu dodávky. A to bude ta hodnota, která jako se bude. Ale to bylo i třeba PPP projekty na ty sociální služby. PPP projekty, my jsme byli jakoby většinou proti a vždycky jsme to kritizovali, protože PPP projekt to je tady v tom českém prostředí něco, co jako směřuje spíš jako k problému, než
že by takhle, to něco přineslo. Takhle, ono to tam bylo, nebo takhle, ten výsledek byl interesantní pro ty státní instituce takovej, že se jim, to jsme zase u toho, že nejsou peníze jako peníze, že jo, máme ty šuplíčky furt ve státní sféře, v privátní ne, tam je koruna jako koruna a oni prostě by se jim, když si na to musí půjčit a postavit to, protože ty peníze nemají na to momentálně, jo. A když si musí půjčit a postavit to, tak se jim to ta úvěr protože špatně vykazuje. A ve chvíli, kdy to je PPP projekt a oni se smluvně zavážou, že zacálujou, já nevím, ne na půlkrát, ono to jako za ty leta narůstá, to je podobně jak hypotéka vlastně, jo. A tak se jim to promítne do provozních výdajů vlastně. Že vypadá, že hodně investují, zároveň hodně šetřejí. Ne, že nejsou zadlužený. No. No. Že přesně tak, že dělají jakoby šetrně, ale zároveň ty náklady pak jsou přenesený na tu veřejnost takově napřímo. Já nevím, PPP projekt jako stavba dálnice, jo, kdy se počítá, že se to tomu staviteli zaplatí jakoby na nějakým mítným a tak. Jo. Takže, no ne, takhle pokud to je na mítným, tak je to v pohodě, tak. Ale pokud to je, že stát splácí, jak to měla být D47, já tam říkám tunel do pozítří, nebo tehdy jsem tomu říkal. Protože ono to bylo zrovna na konci Zemanova období, jo. To ještě nemůže. A pak nastoupil ten od KDU. Šimečka? Ne. No to je jedno, nový ministr. No a on zrovna, protože byl někde z Vysočiny a já nevím, jak jsme ho dostali na večeři, víceméně tam byla naše firma, nějaký potentáti z města nebo z kraje. Jo, takhle on tam byl tehda Línek hejtmanem, tak ten ho pozval, co by ministra dal opravy. A já jsem teda na něj tlačil, ať to zruší tu zakázku, nevím, do jaké míry dal na mě nebo na někoho jiného, jo, ale to byla opravdu prasečina neskutečného zrna. A vyskytlo se víc takových, ale třeba i za pomoci BISky v poslední době se podařilo je klidným postupem předejít tomu, aby se to uskutečnilo. A já tady to jsem chtěl říct jednu věc totiž. My bychom měli základní otázku položit, ne jak korupci odhalovat a trestat, ale co udělat proto, aby k ní nedocházel. A nebo ne, nedocházet, bude vždycky, a aby se dostala do rozumných mezí. Já říkám vždycky, aby sračky netekly po náměstí, ale kanalizací. Jo? A tam totiž už to není tak jednoduchý a tady jsme u toho, že prostě to je ta drobná mravenčí práce, aby ta korupce nepřekročila akceptovatelnou míru, kterou samozřejmě nemůžu vyhlásit, jo? To už je takový prostě řekněme citem, protože nula to nebude, tak jako se zločinností nebo čímkoliv dalším. A fungovalo to. A já jsem, tady to máte taky, v tom roce 2010, když se začalo teda hřmít, tak jsem sestavil čtyřstránkovej, já tomu říkám palické nebo pirátské texty, že jestli teda otázka zní, jak zabránit korupci ve veřejných zakázkách, tak znám absolutní odpověď, jak ji zabránit. Totálně a hned. Víte jak? Nezadávat žádné veřejné zakázky a je to. Tak, což je samozřejmě průchozí. No, tak jsem říkal, no, takže tu otázku musíme poopravit, jak správně plánovat, a to jsme u toho, aby se teda hotely a tohle nedotovali, ale silnice nebo něco takového, připravovat, projektovat, zadávat, realizovat, přejímat a udržovat veřejné zakázky. A ve chvíli, kdy to tedy znamená dělat to od A do Z kvalifikovaně, a ve chvíli, kdy to budeme od A do Z dělat kvalifikovaně, tak možná dokonce dojde i k tomu, že ani když jsme bojovali proti korupci, tak ta korupce se vsákne do těch rozumných nebo prostě neodstranitelných rozměrů a začne to konečně fungovat. Jo? Protože ve chvíli, kdy budeme bojovat proti korupci, tak zastavíme stavnice a to se netušil, že se to fakt naplní. Respektuje se zmenší do té míry, kde se to dá už jako efektivně postihovat represí zase. Jako, jo, tam už přichází jako ke slovu. Hele, kolik myslíte, že se postihne represí překročení rychlosti procentuálně z těch, který nastanou? Vůbec nemám odhad. Jako. 2-3%. V České republice je prostě podle trestního řádu státní zástupce je povinen zahájit úkony ve chvíli, kdy se dozví o trestném činu.
nezáleží na tom, nebo dozví se, že nějaké jednání by mohlo být trestným činem. Což je jakoby otázka potom jeho odpovědnosti vůbec jakoby za celý to, za celý průběh toho trestního stíhání samozřejmě, trestního řízení teda, tak i za jeho odpovědnost za ten výsledek, protože jestliže je povinen za jakýchkoliv okolností zahájit, tak samozřejmě nemůže být odpovědný za to, jestli před soudem, protože nelze předjímat rozhodování soudu, který je nezávislý, jestli to dopadne tak, že někdo bude odsouzen nebo nebude. Jenom jakoby pro příklad uvedu ve Spojených státech, to je to, že státní zástupce má tu možnost. Ve chvíli, kdy je přesvědčeno úspěchu toho trestního řízení, tak ho jakoby někam dovede, což zase mu dává do určitý míry prostor, například uzavírání nějakých dohod, svědci, získávání těch důkazů. Je to, jakoby tam ten prostor je prostě jiný. To znamená, ten klíč, který je v České republice, tak je to, že jestliže se dozví, a to buď formou, že z nějakého jako operativního šetření policie vyplývají tedy ty indicie, že k trestnému činu došlo, potažmo pokud obdrží trestní oznámení, že někdo na někoho tedy pošle nějakou informaci, nebo se to dozví ještě z nějakých dalších zdrojů, já nevím, jako jsou třeba zrovna i média. Takže já si myslím, že tohle to je důvod, proč, přestože tady se jako mnohokrát hovoří o tom, že já nevím, státní zastupitelství jakoby vede nějakou svoji politiku, že si vybírá, koho bude stíhat, koho nebude, tak prostě myslím si, že to není možné, protože prostě ten trestní řád pro tohle to nedává prostor. Ve chvíli, kdy se doví, má povinnost tedy zahájit a věnovat se tomu. Problém, který vidím, tak je několik. A to je to, jak tohle, co vypadá jakoby neutrálně, jak je to následně reflektováno veřejností, potažmo médií. Myslím si, že první věc je, že skutečně za těch jakoby 20 let tady se objevilo tolik jakoby problematických momentů, pokusů o ovlivňování, zasahování do výkonu práce policie, zasahování do výkonu práce právě státního zastupitelství, soudu, což se objevilo i v médiích, že ta veřejnost jako skutečně cítí frustraci a žádá, aby už konečně ty orgány nějakým způsobem reagovaly tak, jak je to považováno jakoby za přiměřené. Proto, což zase jakoby z toho tématu korupce dělá, že má jakoby velkou i mediální atraktivitu. Tím se do toho dostávají média. A z druhé strany, ve chvíli, kdy někdo je obviněn nebo existuje podezření proti někomu z řad například jako politiku, tak ta nejjednodušší obrana, která se objevuje, tak je tvrdit, jedná se o spiknutí, politickou objednávku, objednávku na naší jakoby politické konkurence, což už sebou zase jakoby vede ten tlak na to vytváření těch právě verzí různých jako teorií spiknutí, které ale vůbec nemusí být relevantní, ale které mohou jakoby v tom veřejném prostoru nějakým způsobem kolovat. A k tomu se připojuje to, co není vlastně nic, dá se říct, jakoby nového, protože to se objevilo už v Itálii v 90. letech, kdy tehdy italský stát jakoby vedl skutečně velkou válku s mafií, ale skutečně válku, to znamená včetně toho, že tam docházelo prostě k vraždám soudců, státních zástupců, policistů. Na to zase ten italský stát nějakým způsobem reagoval, ale kromě tohoto střetu, tak to mělo ještě jeden charakter. A to bylo to, že ten italský organizovaný zločin velice cíleně vytvářel si svoje takové jakoby PR, oni proto používali výraz Macchina del Fango, jakoby stroj na bláto, kdy cíleně docházelo k očerňování prostě těch státních zástupců. Dneska jakoby legendární až jakoby bojovník proti mafii Giovanni Falcone, který tedy byl v roce 92 vyhozen do povětří, tak v té době, kdy on žil a působil, tak to jeho vnímání jako nějakého hrdiny vůbec nebylo jednoznačné, protože se objevovalo spoustu článků o tom, jestli to jeho tažení proti mafii není náhodou jakoby přehnané, jestli nezneužívá své pravomoci, jestli vlastně mu nejde jenom o to, aby se prezentoval v médiích a zakládal si na nějakou svou budoucí kariéru, ať už jakoby v justici nebo případně v politice, a ty jeho akce byly zpochybňovány. A my můžeme vidět tady v České republice jakousi paralelu k tomu, že samozřejmě součástí té obhajoby tak jsou
mediální útoky na stát, státní aparát, státní úředníky, policisty, státní zástupce. A ještě to, co jakoby souvisí s tím, že ta způsob vedení obhajoby je veden tak, že jeho cílem není tedy jenom, jakoby, že na jedné straně se hraje tady o ten výsledek jako u soudu, ale na druhé straně se hraje úplně stejně o výsledek, o ty mediální body. A zase s tím souvisí to, co vidíme, jakoby, jak je nazýváno úniky od poslechu, ale ono velmi často, když se podíváme, co je tím zdrojem, tak je to, že ve chvíli, kdy se nějaké dokumenty objeví v tom trestním spisu, má k tím samozřejmě přístup obhájce, tak považuje někdy za vhodné vést tu obhajobu takovým stylem, že rovnou ty materiály z toho trestního spisu poskytuje médiím, zveřejňuje samozřejmě jakoby selektivně, tak aby vytvářel tlak na policii, vytvářel tlak na soudy do budoucna, ale především vytvářel tlak na svědky, kteří tam jsou, protože ty svědci potom jsou zase jakoby cíleně zpochybňováni, skandalizováni. A to má jakoby ten praktický dopad, to má potom jakoby na jejich věrohodnost právě třeba u soudu při té výpovědi. Takže to, co chci říct, že ten mediální prostor je tady zahlcen informacemi, jejichž jakoby cíly primárně nechci říct bulvární, ale upoutávat pozornost veřejnosti. Druhým typem informací, které jsou už jakoby cílenými dezinformacemi nebo s cílem prostě buď jakoby poškodit buď ty soudce, nebo policisty, nebo svědky, nebo jakoby, jo, sleduje to nějaký účel v tom trestním řízení. A potom informacemi, které už jsou jenom jakoby čiré spekulace, a to samozřejmě potom, pokud si jako my nejsme schopni tohleto odlišit od sebe, nějakým způsobem to analyzovat, tak to skutečně musí vést takový pocitu toho, že buď nic nefunguje, nebo všechno je zkorumpované, justice je zkorumpovaná, vlastně, že se hraje nějaká hra, které není možné porozumět a kdo ví, co je zatím, a to vytváří prostor pro nějaké teorie spiknutí potom, jakoby, kým vlastně ten proces je řízen, protože ty informace jsou natolik protichůdné a natolik jako někdy i zavádějící, že není možné bez hlubší analýzy se dostat k podstatě toho problému nebo toho případu. A to znovu jakoby zase otevírá prostor pro další spekulace, jako například, jestli to není nějaká hra zpravodajských služeb nebo nějaká hra zahraničních zpravodajských služeb. A zase tohle je možné jenom přiživit. A cílem je tedy, jak už jsem říkal, ovlivnit to vnímání veřejnosti, buď úplně ji odradit, jakože existuje, jakoby, že není možné určit jasnou verzi toho příběhu, nebo že ti, kteří v tom příběhu vystupují, tak jakoby, kdo stojí na té správné straně, vlastně není možné vůbec jako poznat. Já jsem dospěl k názoru, a je to i problém policie, prokuratury, všeho, i toho zadávání těch veřejných zakázek, že řeknu diletantismus nebo neschopnost, nekompetentnost ve chvíli, kdy se skloubí s přírodními zákony, tak vypadá jako záměr. Jo? Protože samozřejmě, když udělám pitomost v rozhodování, tak tam začnou fungovat nějaký logický mechanismy a jsou to vlastně sociálně psychologický zákonitosti nebo ekonomický. A člověk si říká, no to snad není možný. A je to jenom diletantismus a nekompetentnost ve výkonu té důležité funkce. Jo? A pak to vypadá, nebo v tom počínání, a pak to vypadá skutečně jako zpravodajská hra, spiknutí anebo sabotáž. V podstatě asi co bych jako řekl, že v případě všech těch kauz je vždycky nutné si počkat na ten jediný, kdo může jako rozhodovat o vině a trestu, tak je soud. A je velice důležité, byť to prostě trvá jakoby někdy dlouho, si počkat na ten výsledek, jak to proběhne v rámci toho soudního řízení. Vy jste teďko jako byla kauza Barták, který samozřejmě on byl jako mediálně mnohokrát jako probírán a dá se říct, že je jako očerňován. A já dokonce, i když bych jako subjektivně si mohl myslet, že skutečně v rezortu obrany docházelo jako k nějakým machinacím, tak ta fakta, která jsou pro mě důležitá, jsou ta, že to proběhlo před soudem, jehož jako nezávislost nemám důvod zpochybňovat, kde na jedné straně státní zástupce přinesl nějaké důkazy, soud řekl,
protože to je čerstvé, řekl, že relevantní jsou pro ně ty čtyři, což byly tři výpovědi a jedna nějaká nahrávka. To tam přinesl a soud řekl, že pro něj to je nedostatečné a v tom případě, že nemá dostatek prostoru pro to, toho pana Bartáka nějakým způsobem odsoudit. Jo, jako přijde to znamená, mi to, že Barták nebyl odsouzen, ale nikde mi psán, že nebyl vinen, i když já bych řekl, jako Bartáka nechci glorifikovat rozhodně, ale tato kauza bych řekl, že byla o něčem jiném, než co se u soudu projednávalo. Jo? Protože je... působení těch fešáků, Kabanise a jak se jmenoval ten druhý? Já ani jako nevím, ale... Bejvalýho tady velvyslance a podobně, to rozhodně nebylo nikterak v pořádku a já nevylučuju, že ta jednání tam proběhla a to že oni měli máslo na hlavě, a to přišel, protože proč to oznámili po tak dlouhé době až? Jo? To je čili třeba, vyloženě to byly, řeknu, možná v tom, jak jsme se tady bavili, ty spolupracující obvinění, ne že by byli obvinění, ale že za nima někdo přišel a řekl, hoši, tak teď tohle. A pak bychom samozřejmě už mohli říct, že to skutečně ta byla akce Spojených států nebo zpravodajské služby, což já nevylučuju, protože Temelín byl velmi významná záležitost, jo, a motalo se kolem toho, a já jsem toho byl osobně svědkem při jednáních, třeba s já nevím, jestli to byl náměstek velvyslance nebo přímo velvyslanec, kde to jeho angažmá v rámci prosazování dobrých mravů bylo tak jednoznačně nemravné a účelové, že by se stálo za toho ho zdokumentovat a zařadit do učebnic. Jo? A ve chvíli, kdy mu byla položena otázka, jestli teda to, že někde dám úplatek za to, že postavím chodník a to, že lobuje ministryně zahraničí americká, o velvyslanci nemluvuje, u české vlády za to, aby Westinghouse stavil Temelín, to jestli je v pořádku, tak na to on odpověděl, jo, to je naprosto v pořádku. Tohle je věc, jakoby, která je asi očekávatelná, nebo... Jo, ale prostě jediný, jenom co říkám, že jediný způsob, jak v těchto těch mediálních jako příbězích se zorientovat, je jakoby věcně posoudit, jestli tam existují nějaké důkazy, nebo jestli docházelo třeba přesně nějaké jakoby zadokumentované, ale zase zadokumentované jakoby manipulace s těmi důkazy a nakonec jako to musí rozhodnout soud, jako tam není. Jo, to se bohužel to jako... zase u toho, že je potřeba, abychom měli kvalifikované státní zástupce, kvalifikovanou policii a hlavně kvalifikovaný soudní systém. A myslíte, že ho máme? Kolik je soudců musím předpokládat, typu, že máme, no ne, nemůžete to před zrovna tak jako jadrné tvrzení kde koho, ale já jsem ho v době Nečasově nebo Naďovej kauzy viděl zrovna z úst nynějšího ministra zahraničí Zaorálka. Jestliže někdo porušuje zákon, tak ho potrestáme. A já proti tomu kladu, a tady máte další to, co když ten zákon je špatný. Já nemůžu přeci nekriticky přijímat, že to notabene tenhle ten neschopný parlament, který tady je kromě toho možná prvního furt, že zákony, který vyprodukuje, to jsou paskvily kontraproduktivní, nehledě na to, že legislativa se u nás, to nejsou strategické pravidla na dlouhou dobu, to je operativa, že zrovna se něco stane, tak ten zákon změním. Na tohle to si stěžovali velmi soudci, jakoby, no a to z hlediska trestního práva, kdy jakoby několikrát jsem se zabýval justicí, zabýval se jí, a několikrát na různých fórech jako zmiňovali to, že legislativa se připravuje přesně ad hoc jakoby na základě nějaké události. Tak jakoby něco se stane, dojde k nějakému jednání, které by mělo být třeba trestné podle jako mínění těch legislativců a na základě toho se mění, to zákon, tak se vytvoří. A teď jakoby ten, komu to způsobí problémy, jsou především ti soudci, kteří podle no toho mají soudit. Způsobí ale... problémy úplně všem, když si vemte jen ty daňový zákony, jak se mění permanentně a ty dopady další, že jo. Já prostě, kdybych řídil, ta firma je malá, má 1000 lidí a 3 miliardy obrat. A kdybych ji řídil tím způsobem, jak je řídil náš stát, to už dávno skončila. No.
Ale to je, ale bohužel prostě jakoby my nemáme nic jiný nástroj v ruce, než to, že můžeme vycházet z předpokladu, že zákony schvaluje parlament, který je demokraticky zvolen a následně o tom rozhodují soudy, které jsou nezávislé. No. A to si můžeme myslet do té chvíle, dokud nemáme důkaz o tom, že legislativa byla ovlivněna nějakým zásahem jakoby lobbystickým, v horším případě jakoby korupčním, což on zase to je i jakoby o tom, jak je tady zmiňováno téma lobbingu, jo, protože to je jakoby taky něco odlišného, ale používám to v tomhle tom jako zjednodušeným významu, tak potom můžeme v tom konkrétním případě z toho vyvozovat nějaký závěr. Stejně tak jako u toho soudu nebo státního zástupce, že pokud nemáme důkaz o tom, že ten soud byl nějakým způsobem zkorumpovaný, ten konkrétní soudce, nebo že ten státní zástupce jednal zdokumentovaně, zdokumentovat to může zase jakoby jenom policie, tak jakoby nedá se prostě k tomu přistupovat jinak, než jako to, jak to funguje. K tomu přistupujete v tom smyslu úmyslu, ale jakým způsobem reagovat na evidentní neschopnost nebo nekompetentnost, ať už vytvářet legislativu gramotnou a správným způsobem, která bude platit. Teďka je další ten zákon, co bychom chtěli upravit, nevyhovuje ústavy, tak bychom mohli změnit ústavu. To je naprosto běžnej, teď to je ten zákon o státním zastupitelství, že jo? Protože ono to takhle nejde, protože to je skutečně rána demokracii dozad. Musíte tam připravovaný? Ten připravovaný. Jo? A ono to neprojde přes ústavu. No, tak musíme změnit ústavu. Teď si nejsem jistý, co tam je rána demokracie. Nebo aspoň ten, který jsem viděl. Já teda nevím tu přesnou poslední verzi, ale z těch předchozích to je de facto všemocný a nekontrolovatelný mocenský centrum, jak se říká čtvrtá, jak se to je moc zákonodárná, výkonná a soudní. A tohle by byla čtvrtá moc ve státě, protože ty jejich pravomoce neměnitelné a nekontrolovatelnost je takřka absolutní. Jo. Já si myslím, že teda aspoň to, teda pokud se budeme mluvit o tom návrhu, který dávalo, na kterém se podílelo nejvyšší státní zastupitelství, tak tam naopak je vyvozována odpovědnost těch státních zástupců, jakoby na těch jednotlivých úrovních, včetně kárná odpovědnost. Jsou tam stanovovány jasné personální pravomoci, zase jakoby, které jdou ze zhora. Jsou tam upraveny, za jakých okolností je možné dávat třeba ty takzvané negativní pokyny, to znamená něco nevyšetřovat, neodvolávat se, nedělat. To tam je potlačené. Jako z mého pohledu naopak to vnáší jakoby spíš jasno do té soustavy. Silněji to centralizuje, jo, ale ne? Silněji to centralizuje to je ten v podstatě do té pyramidy jakoby k tomu nejvyššímu státnímu zástupci, který za to je zároveň odpovědný za chod té soustavy. Dobře, ale odpovědnost sebou nese zároveň pravomoc. Odpovědný za to je, ale není na to kompetentní, protože to v tomhle rozsahu řídit nemůže. To jsme u toho, já jsem zachoval, a sám jsem byl taky takovej, ale věnoval jsem od té doby, co jsem byl na dráze, to chce zkušenost velkého podniku. Já tam jsem měl 35 000 podřízených, spolupracovníků, a to člověka donutí, aby přestal všechno já a delegoval. Jo? A ve chvíli, a od té doby já bojuju proti, říkám tomu, firmě jednoho muže, kde prostě ten jeden rozhoduje o všem i o tom, o čem nic neví. Jo? Ale tohle, co jste zmiňoval, další věc, který jakoby, a říkám, já teď jako mluvím o verzi, kterou jsem viděl, nevím, neznám jakoby nic jakoby dalšího. No ale takhle ono, jako na internetu tam, je to dost těžký, to se nesežené ani, já nevím proč ne. Furt vycházím jakoby z té poslední, kterou jsem viděl. Projednává se netransparentně ten zákon dosti, teda. Někteří právníci o tom něco vědí, nevědí, šeptanda a tak dále, proč to nemůže být transparentně přístupný tyhle to? No to bylo, že za Benešem to bylo jakoby stažený zpátky, mezi tím něco se dělo dál, říkám, nevím, takže vycházím z toho posledního, co bylo před Benešou. Stejně tak tam byla zaváděna vlastně výběrový řízení na každou jakoby vedoucí pozici v té soustavě, což si myslím, že to je zase jakoby ty výběrový komise, že to je odpovědnější způsob. Nebo ale zase musí být kvalifikovaný ty komise. Jo, to asi musí. Ale zase byly tam dané požadavky pro výkon té funkce, takže mně to přišlo jakoby transparentní výběr.
jasná pravomoc vedoucího, jasný omezení pravomoci vedoucího na všech těch úrovních a samozřejmě s tím spojená tedy odpovědnost za pak to jakoby jednotlivý jednání těch státních zástupců. Takže jako z mýho pohledu ten zákon je spíš teda v pořádku. Čili v podstatě ten zákon je sestaven tak, že i když učiníme nejvyšším státním zástupcem cvičenou opici, zákon zaručí, že to bude fungovat, to státní zastupitelství. Tohle je totiž to, co já na to narážím od pradávna, její technické to předpisy a podobně za socialismu, ta víra těch úředníků, kteří to zpracovávají, že prostě i největší idiot, když dodrží předpis, tak nemůže udělat chybu. Jo? Já si myslím, že tohleto tam není, respektive to od té soustavy nejde oddělit. No samozřejmě, jakoby, no takhle ne, ale nejde to od žádnej takovej soustavy ani očekávat. Jo? A nejde to ani oni očekávat, přesně tak, protože jo, tohle to jsou nějaký pravidla, které jakoby rámujou ten výkon, ale to, co to klade, a to tam samozřejmě jakoby řešený není, ale to ani nemůže být jako vyřešený. To, co to očekává i od funkce soudce, ale stejně tak státního zástupce, určitá jako osobní integrita, odanost jakoby ty věci, to se nedá, fair, nedá prostě, jednání, to se nedá nahradit. Proč o tom nemluvíme? My totiž naprosto abstrahujeme od kvalitativních faktorů ve všem. Co, pokud možno, ať to jde spočítat, nebo v těch kroutících těch paragrafů sformulovat, jo, a tak dále, ale aby jsme se zabývali samotnou kvalitou toho. Slyšel jste někdy v posledních, já nevím kolika, řeknu 20 letech pomalu, z úst politika slovo morálka nebo mravní imperativ někde? Jo, oni jako často to říkají, ale od koho? Tak to je takový, to se, nebo to je takový věci jako klišé, statečnost, to už možná odvaha a podobně. Jo? A i to nejznámější Havlovo heslo, že pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí, je blábol, naprostej blábol, což mě zaráží u člověka, dramatika a spisovatele, protože nikdy nemůže zvítězit pravda nad lží. Víte proč? Protože každý je úplně jiná disciplína. Pravda je disciplína poznávací a hledat pravdu, to je sakramentsky složitý. A jejím protikladem je omyl. Zatímco protikladem lži nebo falše je upřímnost. Čili já po vás mohu žádat, abyste byl upřímný. Absolutně pro vás nemůžu žádat, abyste mluvil pravdu. Protože ta pravda, to je sakramentsky složitá záležitost, že? A filozofická disciplína, čili vlastně ten Havel to tam postavil tak, jak kdyby závodil běžec s plavcem. Jde to? Nejde. To, co je, tím se zase jakoby vracím zpátky, to, co je možné požadovat a co jako je legitimní požadovat po státním zástupci, tak je právě ta integrita. Jako. Abych já se v kterýkoliv jako okamžik mohl být jistý, že smysl jeho práce a to, čemu on slouží, tak je vymáhání zákonnosti, práva, spravedlnosti. Ale pozor, spravedlnosti. Takže by měla vítězit spravedlnost, nikoli zákon. Podle jeho jakoby nejlepšího vědomí. Svědomí. Ale na to, aby mohla zvítězit, tak to už není teda v tomhle případě práce toho státního zástupce, to už je práce soudu, který to musí posoudit. Proto ne, tam je samozřejmě, taky, jo, že to tady je otázka, prostě vůbec celý ten systém totiž on má vady. Za prvé nízká kvalifikace personálu, špatná personální, jsou výjimky samozřejmě, ale já mluvím o systému, ne o jedincích. Špatná personální práce, špatný pracovní podmínky, nedostatek zdrojů, zátěž zbytečnou administrativou, protože všechno musíme centrálně za prvé nejdřív naporoučet a pak to mít hlášení zpátky. A tak dále. Já kdybych neměl tu zkušenost z dob socialismu na dráze, což je stát ve státě, tak bych o tom takhle suverénně nemluvil. Ale já vám řeknu, že jsme byli nazýváni drážními slušovicemi, protože těch traťových distancí, které udržovaly železniční infrastrukturu, bylo po republice asi 100. Jo. No a Litoměřice byly samozřejmě velmi nepopulární, protože navzdory velkému zatížení té uhelné trati jsme to dělali dobře. A víte, jak jsme toho dosahovali, těch výsledků. Spoustu předpisů jsme nedodržovali. A museli jsme přijímat osobní riziko,
Ne, že když se něco stane, to zase jsme nebyli tak blbí, aby jsme nedodrželi, myslím i technický předpisy, nemluvím o těch blafech dalších, tak prostě já jsem musel být odborník a být si jist, že se nic nestane, předpis jsem nedodržel a mělo to obrovský pozitivní jako efekty, jo, pro ten podnik. Ale on mě mohl kdokoliv osolit, ne protože by se něco stalo, ale protože jsem nedodržel předpis, i když se nic nestalo. A tady jsme totiž u jedné věci, tam to je taky někde, že já vůbec jsem, teď promiňte, že se k tomu takhle vracím, korupce, co to je vůbec? Co když tou korupcí škoda nevznikne, nebo dokonce vznikne prospěch? No, jo, to čili, nevím, jako by se, no, tak co já myslíte, řeknu, nebo jako, já vám řeknu nějak, příklad, nějak, jo. Ano, v roce 92 jsme vyhráli malým zázrakem poměrně velkou stavbu. Ještě tehdy ta firma byly dva parchanti. Díky té stavbě jsme teda taky si troufli přijmout prvních 10 pracovníků. A protože stavba je společným dílem toho investora a zhotovitele, tak já jsem věděl, že tady potřebuju kvalifikovaného parťáka. A byla to, řekněme, nejmenovaná osoba ze strany toho zákazníka, správce. A já jsem si říkal, tyhle, on to je takový ten šafář, já ho nemůžu opomenout, protože tu strukturální úlohu on musí plnit. On bere 2500 čistýho a když bude pracovat do svého platu, tak to bude šilený malér z té stavby. Tak jsem za ním ještě, než jsme začali, zašel a říkám, helejte se. Je jasný, že tady děláte za tolik, naši lidi tehdy brali 10, technici, a já potřebuji, abyste fungoval. A nabízím jednu věc. Když splníte všechno, co má splnit investor, tak dostanete ode mě prémii 5000 korun za to, protože se mě to bohatě vyplatí. Já nechci žádný výhody, já chci jen to, abyste dobře splnil to, co splnit máte. A vím, že to nesplníte, když nebudete mít nějaký další stimul. Akce proběhla excelentně, na to, že jsme to prakticky jali s holejma rukama, partizánsky, v obrovskou stavbu, jo? Excelentně. Prostě se o ní začalo mluvit v celé branži, protože on taky, my jsme teda se snažili, on splnil všechno, co bylo potřeba, tak já jsem přišel, říkám, ano pane, děkuji, tady máte těch 5 litrů a dopadlo to skvěle. Byla to korupce? Byla. Podle reference, jo. No. Ano. A přinesla, zase... napáchala škody, napáchala, protože ta firma se díky té stavbě, jak z hlediska prestiže, jo, protože nás nebrali vážně, že jo, a najednou, když my jsme byli schopni tohleto postavit, tak nás začali brát vážně a ta firma se díky tomu rozjela a teď zaměstnává 1500 lidí i s tou litoměřickou, jo, a má nějaký 4,5 miliardy obrat. Jo. Tak řekněme, těch 5000 byla jednoznačná korupce z pohledu zákona, z pohledu spravedlnosti. Nevím, jako, kde bych ji tam hledal, jo. Ale ne, to je jako hraniční. A já těchto těch příkladů tady můžu naskládat jeden za druhým. No. Nekonečně mno. Jo, jako tohle je to jako zajímavý případ, kdy... A teď položím další otázku. Jako vznikla nějaká škoda. Investiční pobídky, to není korupce. Na úrovni státu, uplácení voličů různýma výhodama, to není korupce. Abych dostal ten hlas. No, nemělo by se voličů to stíhat. Plácení voličů, podle mě rozdíl mezi tím, kdy někdo nakupuje hlasy, to, co taky už a já to se já nemyslím, řešil, já ale... myslím populistický sliby a dokonce konání. Zrušení poplatků, tamhle něco zvýšení a tak dále, že jo. Nebo to, co udělal Paroubek před volbama, za tu chvíli, jak s komunistama měnili ty zákony, že jim sypali horem dolem, to nebylo uplácení. No, bylo. Pokud, no, když může být uplácení když... trafika pro poslance, který vypad z toho komfortu a jde někam za polovinu ho uklidějí, tak co byl Špidla jako eurokomisář? To nebyla korupce, jak prase.
Jo? Tady jsme totiž, co je dovoleno pánovi, není dovoleno volovi. Jo? A ve chvíli, kdy to nejvyšší soud zastaví, tenhle ten nesmysl, tak Ištván zarytě bude lovit dál. No, on najde něco jiného, jestli náhodou jako se o tom nebavili. No, tak pak ti řekne, za co loví. Já vím, že Al Capona chytli na daňový úniky místo na ty vraždy a ten velký malér. No ale tak si teda řekněme, že to děláme zástupnou motivací tyhle ty, že napravujeme prostě něco něčím úplně jiným, že jo? Nevím, já nejsem asi schopný posoudit jmenování Špidly eurokomisařem. Podle mě to, co je důležité, je, jestli se něco děje v rámci nějakých pravidel nebo mimo ně. Jestli ano, oni se vzdali mandátu, což jako může být hodnoceno, že i to je výkon jako práce poslance, a vzdali se za to, to je právě to důležité, vzdali se za to, možná ještě to, jakoby ani tohle to nevíme jistě, za příslib nějaký výhody a možná, a zase tohle taky nevíme jistě, možná za nějaké jakoby ještě finanční obnos. A to je prostě, ale to se neřeší. Tohle jsou věci, které jakoby se... Modus operandi je, dostali funkci a to je korupce. No. Jo? Ale to jsou věci, které se jakoby motají někde v té, říkám, mediální realitě. To, co je, aby něco bylo korupcí, tak tam je vždycky, jako když mi to používá, že někdo získá neoprávněnou výhodu. To znamená, že v podstatě pro posuzování i tady těch jakoby trafik, tak je otázka, jestli oni by, já nevím, na pozici, teď to bylo nějaký ve správní radě a tak dále, jestli to byla teda ta neoprávněná výhoda. To znamená, jestli oni by se za jiných okolností jim stali stejně pro svoji odbornost, já nevím, kvalifikaci, zkušenosti a tak dále, což ono je možný, jakože, že jo. A nebo jestli to byla neoprávněná výhoda, to znamená, že se stali členy těch orgánů jenom proto, že to souviselo s tím jejich hlasováním ve sněmovně a byla to nějak, nebo nehlasováním s tím, že naopak teda nehlasovali a vzdali se mandátu. A jestli tedy to byla jakoby odměna za tenhle ten akt. No. A to je totiž jakoby klíč celého toho příběhu, co je nutný posoudit. Pane Beránko, ale myslíte, že to je tak zásadní pro fungování našeho státu? A podívejte se, jaká z toho je aféra. To je to samý, ta Naďová a vojenská zpravodajská služba. To je prostě něco na já nevím, disciplinární řízení nebo vynadání a je to nafouklý jak balón. No? Do toho ty naprosto nekompatibilní prohlídky nebo v těch trezorech a podobně. Jo? Mně to připadá skutečně jak záměrný teatr. Že to je především mediální, a pardon, já ještě dopovím jedno. Já když začala aféra Rád, Kladruby, Naďová, tak já už jsem to ve fázi těch Kladrub si říkal, existuje marketingová strategie, která se jmenuje AIDA, stručně řečeno. Upoutat pozornost, probudit zájem, vytvořit potřebu a prodat, je to nezbytný, jo? Čili já zazvoním někde v obchoďáku, tam ukážu neodolatelnou, čím poutám pozornost. Přiběhnou baby, já ukážu neodolatelnou sexy halenku na nějaké štíhlej blondýně, tím probudím zájem a teď začnu do nich heftit. A oni, když tu musím mít, teď se koupím. Jo. To, takhle já jenom, ono by to bylo na další výklad, jo, ale prostě já jsem si říkal, kuňa, zase jsme u té teorie spiknutí. Dělá to někdo jako marketingo, protože to byl prostě profesionální marketingový postup se vším všudy, včetně toho PR. Jo? Ten Rád to bylo prostě geniální, protože ten ležel kde komu žaludku, i když ku podivu ne všem. Já jsem se setkal s lidma, který mu fandili, prostý lidi to byli teda. Jo? To jako bylo, a tak dále, čili ono to bylo naprosto geniální po té marketingové stránce. Já teď si říkám, hledáme spravedlnost, nebo to je teatr pro mediální zviditelnění a odvedení problému špatně řízeného státu na tyhle ty zástupné ptákoviny, protože prostě zaprvé si myslím, že si žijeme velice dobře, furt, co by celek. A za druhý, ty nedostatky
ty nevznikly korupcí, ale za špatným řízením státu, a zase jsme u toho, ať už se jedná o policisty, prokuratoru, soudce nebo cokoliv jiného, co vypadá jako to, co zněla otázka, zpravodajská hra nebo prostě zlej systematický úmysl, je daný jenom nízkou kvalifikací, špatnýma pracovníma podmínkama, byrokratickým způsobem řízení a k tomu, když se doplnějí objektivní přírodní zákonitosti, tak to vypadá jako zlej úmysl. Ono. Pardon, jo. Končím. Dobře. Já zas, jakoby, proč nevěřím na teorii spiknutí je to, že... Já není, jaký nevěřím, jakoby to říkám, jo? U toho Nečasa a Naďovi je to složitější, a u toho Ráta je to jakoby snadnějíc vidět. Neumím si představit žádného jako spiklence, který jako spiklenec, který by Rátovi vyměnil teda ty krabice, kdo by ho jako donutil teda, že zrovna ten den má jít na to místo a tam se jako vzít nějakou... Jo, u něj to vypadá jako v celku jednoznačně. To, co, ale v čem máte pravdu, je to, že tohle všechno už jsou spíš důsledky něčeho, co jakoby jste nazval třeba špatně řízený stát, ono asi jako je to nejjednodušší, jak celý ten stát nazval. Je to veřejně srozumitelný, ono by to vyžadovalo trochu jiný termín. Protože pokud skutečně ten Rád měl takový prostor, aby tam ty zakázky ovlivňoval, aby sám pro sebe bral nějaký provize, zároveň dokázal eliminovat jakýkoliv kontrolní mechanismy, což u těch evropských peněz tím, že vlastně v těch operačních programech kontrolu vykonávali lidi, kteří byli spojení s tou jako lokální exekutivou, no tak to jako je problém a to zakládá jakoby něco, co se může takhle projevit. Tak on se choval jakoby v rámci nějakých pravidel, která mu to umožňovala. A ne pravidel, reálné situace spíš, jakoby, jo, že to, že věděl, že ho nikdo vlastně nebude kontrolovat, že se mu na to s velkou pravděpodobností nepřijde, a to, že se jemu na to přišlo, neznamená, že se na to nepřišlo jako desítkám a stovkám dalších, tak to, že pak byl chycen, tak to už je v podstatě jakoby skutečně teda zástupná věc za to, že ta veřejná správa mohla fungovat tímhletím způsobem, no, že to vlastně bylo pro něj tak snadné. Ale přitom jsme neřešili systém, ale Ráta, jo, na blízké okolí konkrétní. Jo. A on samozřejmě jako může cítit, a jakoby to z toho, jak se chová, jak vede jakoby tu svoji obhajobu vyplývá, on se vlastně cítí jakoby poškozen, že proč zrovna on, jako, když to dělají všichni, když jako, že zrovna on jako je tou obětí. A taky tím, že A zase tím se dostáváme na tu úroveň, kdy on na jednu stranu vystupoval jako velmi kriticky vůči třeba té Topolánkově vládě v parlamentu, byl vnímán jakoby ten tribun, který tam jako teda tepety nešvary. Potom je takhle jako chycený, takže pro tu veřejnost to může působit. Ano, není to teda opravdu nějaká pomsta. Byť teda zároveň, když víme, jak funguje, jakoby, čím je svázaný ten státní aparát, jak funguje policie, jak funguje státní zastupitelství, tak já si skoro nemyslím, že by to bylo jako technicky proveditelné, tohleto jakoby udělat to jako spiknutí. Ale koho? No jakoby někoho, no já nevím jak koho. Politiků, nebo těch jakoby... lovců lebek? Bradáčová, ten Šlachta a dále další. No, těch lovců lebek, oni jsou už jakoby povinni to stíhat. A ten Rád... Já vím, ale může to stíhat racionálně, může... anebo emotivně se zaťatými zuby a fanaticky, že jo? No, jako já bych od státních nástupců čekal jako špetku fanatismu jako v boji proti zločinu, jo? Ale počkejte to. U toho Ráta ne, tam spíš, já jsem chtěl říct, že jakoby celá ta kauza, tak jak jako na mě to působí, tak je to, že on jim skutečně vběhnul jako do rány, že on jako tomu svýmu odchycení jako aktivně teda napomáhal, protože jakoby ztratil úplně nějakou obezřetnost, vůbec jako nesnažil se ani, tam je i vidět, že oni se nesnažili ani moc nějak jako konspirovat, jo? Jako když nosejí hotovosti v igelitkách a skladujou to doma ve sklepě, no tak jako baví se o tom do telefonu. Já vím, že se to hlomový rok bylo do těch 2-6 asi, z toho se stala normální norma. Uh-huh. Já jsem svýho času komusi někde na vysoké státní funkci říkal, hoši, dejte to na internet, ať v tom je pořádek a přehled. Jo. No. A to je totiž jakoby odpověď
A tohle to je totiž odpověď jako je na obojí. Jako jestli to není, protože my jsme se nesnažili měnit systém a začali jsme represi. A tím to nevyřešíme. Pardon, já řeknu jeden příklad. Za komunistu ještě. Stroje poskytovala traťová strojní stanice Ústí nám. A byla tam podbíječka, kde nějak stála zaprt osádka. A já jsem mluvil s provozním náměstkem jejich a říkám, helejte, něco s tím udělejte. Tam ta osádka stojí zaprt, vznikly z toho tyhle problémy. No já je oholím, on byl razantní, taky trochu fanatický, že, ale komunistický. Já je oholím o prémie. Já říkám, náměstku, já jsem říkal, jestli byste s tím něco mohli dělat, aby ta podbíječka byla obsluhovaná a fungovala dobře. No teď říkám, já je oholím o prémie. Já říkám, no ale já chci, aby fungovaly. Ne, abyste je potrestal. Já nepotřebuji, abyste je potrestal, to mě je šuma fuk, ale potřebuji, aby ta podbíječka fungovala a dám vám krk na to, že když je ještě s patřičným komentářem oholíte o prémie, tak se v tom lepším případě nezmění vůbec nic. A v tom horším oni se ještě naštvou a budou dělat ještě hůř, nebo dělat prostě obstrukce a různé takovéhle věci. Jo. Takže prostě to, co, víte, jaký my máme ve firmě heslo, který se dodržuje dokonce. Buď to jde po dobrým, nebo to nejde vůbec. Ale primárně já musím teda zaprvé mít kvalitní systém, do něj nabrat kvalitní lidi, to neznamená kvalifikovaný, podotýkám. Pozor, lidi, kteří mají předpoklady tu funkci zastávat dobře. A pak teprv můžu, když jsem hloupej, a v krajním případě, namísto pozitivních provolání, doplněných reálnými činy, velmi opatrně používat sankce. Co dělá náš stát? Buď na to sere, anebo dělá bububu a systémové chyby na konkrétních příkladech nějakým způsobem teatrálně potrestá. Myslím, že to tím, že to má vůbec aspoň malou šanci na vyřešení. Nehledě na to, že, a to jsme se tady shodli, že Šibalové už mají zase nový segmenty podnikání na úkor státu, jo, a jsou jich chechtany. To jo, ale to asi jakoby není, já nevím, jak bych tady, jo, to není vina Bradáčovi, prostě státní zástupci dělají to, co má. No ne, já neříkám, že to je vina, já říkám, že ten stát tímto způsobem neřeší. Tohle je totiž mnohem jako složitější. Ano. Jemně jako kultivovat systém, ladit jako ten mechanismus, ten stroj, aby fungoval. A je to nevděčný v té čtyřleté periodě, protože upřímně řečeno, to je práce na 10 let. Výsledky se objeví jako kdo ví kde a kdo ví jak. A navíc to může postihnout i ty vlastní. Jo? Takže ono, jak? No, jakoby za... Jo, takhle, že, když budeme jako, když já nevím, zákon o úřednících. Tady myslíte tu represi, jako že se to může vrátit jako bumerang. Tak no to, asi, což o to, jako v tom já až takový problém nevidím. V tom můžou vidět problémy politici, ale chtěl jsem říct to, že pokud u třeba těch operačních programů by skutečně byly zavedeny nějaký nezávislý kontrolní mechanismy, tak jak to má být, nebylo jich tolik, bylo jich pár, kontrolu by prováděli úředníci ministerstva financí a nikoliv mý úředníci na kraji, jako to, co se dělo, no tak jako tím vlastně ten politik by se choval iracionálně, protože by si sám sobě omezoval zdroje, sám sobě by omezoval jakoby ten prostor, ve kterém se může pohybovat. A dokud to nevyvolává nějakou jako velkou kontroverzi, no tak jako to nikomu nevadí. A zároveň je to natolik složitá problematika, že z hlediska nějakých mediálních bodů a fungování, tak to jako nikoho až tak nezaujme. No ne, to je další věc, že já myslím, že jsme si s tím pěkně... My jsme v podstatě pořád kolem off record, protože jsme si ty problémy s těma eurofondama měli primárně nejdřív řešit doma a ne s tím na první ten vytáhnout dopředu, protože ty bruselští úředníci nejsou o nic produktivnější nebo lepší než ty naši. A samozřejmě, když někdo takhle odeuře dveře a ten bordel ukáže, no tak je snadný jít tam a říkat, Jiříš, uklíďte si, než takový Španěli a podobný, který mají ty dveře velmi, velmi dobře zavřený. Jestli je boj proti korupci účinný a smysluplný, já si myslím, že ano, že je. A to v tom smyslu ani ne tak to, co
teď se děje, tak je začátek nějakého procesu, který bude pokračovat dál a který bude nějakým způsobem kultivovat to prostředí. Jedna z věcí je, že samozřejmě teď, jak to téma bylo takový, jako dá se říct, vyhrocený v souvislosti s očekáváním veřejnosti, se vším dalším, ono si to podle mě postupně sedne, projde i ty kauzy, které se objevují jakoby jednotlivě, ono si to projde nějakými rozsudky, ty mantinely se nějakým způsobem stabilizují, že bude jasné prostě, co trestné je, co trestné není, jakým způsobem ta policie to bude vyšetřovat, co bude postihovat. Zároveň, když teda jenom teď mluvím o té represi, zároveň ta praxe bude pokračovat. To znamená, že myslím si, že pokud nedojde k nějakým velkým jako personálním otřesům v policii, ve státním zastupitelství, tak kontinuálně oni budou tu situaci sledovat, budou schopni na ně reagovat a budou schopni na ně reagovat v těch případech, které jsou relevantní. To znamená, kde skutečně budou nějaké důkazy. To znamená, že celkově se to stabilizuje, opadne takový ten, jak to říct, jakože ten jako vyhrocený zájem o tohleto téma, bude to pokračovat dál. Zároveň to, co vidíme, je ještě jedna věc, že se prokazuje, že v podstatě řešit korupci pouze represivními nástroji není možné, že to vyžaduje kultivaci toho státního aparátu, kultivaci i politiky, kultivaci i veřejnosti, aby věděla, co má od politiku očekávat, čemu může věřit na základě zase jakých důkazů, že jenom ten, kdo jako říká, že je proti korupci, ještě to neznamená, že náhodou není korupčník sám. Ale v podstatě celé se to stabilizuje a ta pozornost od té represe, to znamená velké policejní akce a tak dále, které jsou jakoby mediálně vnitřné, tak se přenese k určitým systémovým opatřením. Větší transparentnost, zveřejňování smluv, nějaký větší náhled do rozpočtu, třeba na úrovni obcí, větší zájem i občanů o věci veřejné, přesně v tom smyslu, jakoby zajímání se o to, víc o tu jakoby obecní politiku, což možná dosud jako nebylo natolik akcentováno, věnovalo se tomu většinou spíš nějaké skupiny aktivistů. Ten pozitivní projev vidím v tom, že ten zájem veřejnosti o věci veřejné se třeba zvýší a dlouhodobě to zase povede k nějaké kultivaci toho prostředí. To samé i z hlediska státního aparátu. Pokud bude vyvozována odpovědnost, ať už teda v té trestní rovině, ale i na té úrovni jakoby té administrativy. Odpovědnost těch vedoucích úředníků vůči svým podřízeným, odpovědnost, která díky nějaké veřejné kontrole bude vůbec možné jako ji vyžadovat, tak já si myslím, že to, co se děje teď, že nastartuje nějaký proces, který v dlouhodobém hledisku bude pozitivní a povede k tomu stavu, co vidíme v některých jiných zemích. Transparence, jako když sestavuje ty žebříčky korupce, tak samozřejmě tam jsou na vrchních pozicích nějaké skandinávské země. To ale samozřejmě neznamená, že i v těchto zemích nedochází ke korupčním případům, ale zároveň, když víme, jak ty případy dopadnou, tak to nespůsobuje takové nějaké jako politické otřesy, protože standardním mechanismem to bývá odhaleno, a k té škodě, pokud k ní dojde, tak je zase nějak jakoby vymáhána, odpovědní lidé jsou potrestáni a běží to dál, což je asi ten stav, ke kterému bychom se měli dostávat. Zda je boj proti korupci veden správně nebo nesprávně. Já myslím, že už samotné vyčlenění boje proti korupci jako tématu nebo dokonce projektu z celkového fungování státu a společnosti je nesprávná záležitost, protože je nutný řešit celý systém kvalifikovaně a ne pouze atraktivní požadavek davu, že chce vidět krev. Jo? Protože totiž ta korupce to není zdroj nemoci, to je projev nemocného systému a zdrojem korupce, tady to máte jeden vystřižek taky v tom, zdrojem jakékoliv korupce je vždycky regulace ze strany někoho. Ať už státu nebo jiné instituce. To je tam, kde není regulace, neexistuje ani korupce. Jo? Takže ta
problematika je mnohem širší a prostě vyřešit ten problém, tu nemoc, bojem proti korupci se naprosto nepodaří. Já tady znovu zdůrazňuju, že je nutný předcházet těm příčinám korupce, že ji nikdy nepůjde vymítit, dokud budou zadávány státní zakázky, a hlavním nástrojem je kvalifikace lidská i odborná a řekl bych příklad lídrů, kteří jsou vidět. No, ať už to je starosta, nebo ministr, nebo nějaký investiční úředník. Jo? Ten příklad podceňujeme velice. Pak je tady další otázka. Často bývá nejen v oblasti korupce, ale řady dalších sociálních opatření a atd. Uváděn za příklad severské státy. Myslíte, že to je v našich podmínkách, že to není chiméra a nesmysl? Protože totiž takhle, máme tři složky systému, a to je kultura, ta vyroste sama od sebe. Jde ji kultivovat, ale to je nějak, když roste strom, jo, ta nejde změnit nebo objednat, někde koupit. Pak je tady struktura, která z ní musí vycházet, a teprve na základě toho je to strategie fungování toho státu. A jestliže na severu je nějaká kultura, za ty staletí vznikla, z ní vychází, protože já jsem tam byl na nějakých stážích v Norsku, Švédsku a podobně, to prostě samozřejmě tam to je úžasný, no jo, ale je to postavený na jiné kultuře, než která existuje u nás. A já musím stavět struktury musím s respektem ke kultuře a nikoliv je někde obsat prostě mírných, tohle je třeba ten americký vývoz demokracie, to je diletantismus na nejhoršího řádu, to není možný prostě. Teď ta demokracie nefunguje ani tam, nebo v kolebce v Británii, že jo? Tak jak může fungovat v Iráku, pro boha? No, hlavně, jako to jsme jinde, že ta demokracie americká vyplývá z jiných kořenů a z jiný kultury, i než ta demokracie evropská třeba. Jo? Ano, už i to je neporovnatelný. Jo? Kdy ta demokracie americká je tak vychází spíš jakoby z liberalismu, zatímco ta demokracie evropská vychází spíš z nějakého jako sociál-demokratismu, osvícenství. Je to jakoby podobnej proud, ale dobře, to, o čem jsem chtěl mluvit, ale zase na druhou stranu mezi kulturou lidí ve Švédsku, v Norsku a třeba v České republice, která je zase hodně podobná třeba i tomu, i ty německý, tak pořád jsou si blíž než kultura někde nějakých jako zemí z úplně jiného civilizačního okruhu. No to je úplně ten. A já si myslím, že ten důvod, proč, nebo co to je vůbec, tak je třeba v těch skandinávských zemích je to jakoby vysoká participace občanů na tom fungování toho státu. Ať už se od rozhodování na úrovni nějakých jakoby obecních rad nebo přesně těch jakoby místních komunit, kdy ty lidi vidějí, že oni o něčem rozhodujou, nesou za to v podstatě i sami odpovědnost. To je důležitý. Což je, jako si myslím, asi ten důležitý. No. Jo, že tady totiž nenese odpovědnost nikdo za nic. Dokud ho neosloví prokurátor s zásahovou jednotkou. Což už je jakoby ta opravdu poslední hranice. No. Jo. No. A zároveň z té participace vyplývá tudíž i ta veřejná kontrola. Že ty občani tím, že jakoby jsou do něčeho zapojení, tak tomu znají, jaké benefity nebo naopak jako ztráty jim to může přinést, tak zároveň jsou ochotní tohleto kontrolovat. A to si myslím, že je ten úplně klíčový prvek. Já to ani tak nevidím jako to, co jste říkal v té regulaci nebo v nějakém přerozdělování, ale podle mě jakoby tou úplně klíčovou věcí je vyvozování odpovědnosti a veřejná kontrola. No nepochybně, ale totiž takhle veřejná kontrola, ty lidé s tím musí umět zacházet. A když neumějí ani zvolit politiky pořádně, tak jak můžou posuzovat rozhodovací procesy jejich. Jo? A není to jen otázka občanů. Já třeba jsem, někde vám to vám, když tak pošlu mailem, apologetiku na tu Okamurovu přímou demokracii a odvolatelnost politiků. Tam prostě stačí jenom si to logicky dát dohromady a zjistíte, že to je absolutně nemožný. A kdyby se to povedlo,
Což nevylučuju v případě, že by se dali dohromady socani s komunistama a s Úsvitem, kdyby dali dohromady 101. Tak není vyloučeno, že by Okamura měl poměrně silné slovo. A obecné referendum, notabene je jedno, kolik lidí přijde, když přijde jich 10, tak platí. Jo? To je prostě tak nehoráznej, buď diletantismus, anebo teatrální populismus, že to je šílený, jo, tohleto. Ale já, kdyby se nedostal do, a on byl svýho času dokonce po volbách chvíli nejpopulárnějším politikem, jo, už to pohaslo teda, ale když si představíte, že ty lidi, že byl nejpopulárnější, bylo to, já mám dojem 52% lidí, že mu důvěřovalo, jo, tak pak se nemůžete divit, nebo respektive, když to vidíte teďka, tak se člověk diví, že tomu Hitlerovi trvalo dostat se k moci tak dlouho v tom Německu, i když se to zdá nepochopitelný. Asi nebyl tak zábavný a neměl ty sdělovací prostředky. No, ale to je otázka, možná těch médií, ano, ale to máte pravdu, kdyby byl internet a televize, tak byl Hitler u moci mnohem dřív. Mnohem rychlejš, ale já si myslím, že ano, přesně ten, jakoby ta Okamurova strana reaguje na nějakou poptávku nebo na nějakou náladu té společnosti. Ano. A tou náladou to je, marketingový přístup, je to, že je pocit, že ta zastupitelská demokracie není vlastně odpovědná těm občanům, že někoho zvolí, on si tam potom jako dělá, co chce. A ten jakoby nejjednodušší recept, který se na to nabízí, tak teda se bude vládnout jako skrz referenda. Což by byla anarchie v podstatě. Ne, takhle by to zablokovalo vůbec fungování státu. Zablokování jako všeho, jo. Totiž totéž se týká té transparentnosti, protože pokud je to transparentní a ten člověk nemá kvalifikaci, tak zejména je-li to, tak prostě získá scestný názor na věc, a zejména je-li to teda pracovník médií, tak vám z té transparentnosti naseká druhý lipany, protože on samozřejmě viděl jste někdy někde, že by se objevilo, tato zakázka byla správně zadaná a provedená? A ne, protože pak to je nezajímá. Možná, že ty zakázky existovaly, možná, že dokonce ten žurnalista to zjistí, jo? Ale přeci o tom psát nemůže. Nás občas jakoby kontaktují média a jako já jsem několikrát odpovídal na nějaký dotaz, jsem říkal, podle mého názoru tohle to je v pořádku. A je no, to přestalo jako, být zajímavý. Jo, že jakoby není třeba zatím hledat přesně nějaký spiknutí nebo korupce, ale že se jedná o jo, nebo naši právníci jako často to vysvětlují. Ale počkejte, ale to ve chvíli, když jste jim potvrdil, že ta tým není levárna, tak už to skončilo a neobjevilo se nikde. Vím, že jako to byl, jsem byl požádaný vyjádření k nějaký zakázce, to se týkalo dokonce letadel, jakože to bylo velký, jestli. No. A bylo to, jestli jakoby má Česká republika nakupovat, nebo jestli si je má třeba pronajmout. Ty kasy, jo. No, jakoby transportní, já jsem říkal, že ta myšlenka jako se je pro něj nepřijde až tak jako, jo, že to má nějakou svou logiku, takže dokonce někdy my i jako pochválíme, že jakoby není nutné, No já vím, ale jako pak se o tom nepíše. Ale to, co máte to sami, viděli jste v televizi někdy, jak jezdí auta po silnici 90 bez nehody? Ne, vždycky jsou rozšrotovaný auta, občas krev, když se to podaří sehnat. Ale z toho důvodu si myslím, že musí být, že to je jakoby úloha, kterou třeba my mají plnit nějaká jakoby v rámci občanské společnosti, že třeba to může být jakoby úloha těch nevládních organizací. Myslím těch jakoby profesionálních, teď nejsem takový aktivistický, ale prostě neuspěli. Být jakoby být tím, kdo neatraktivní, když něco funguje. Jo, být tím jakoby střízlivým hlasem, který něco posuzuje, být těma expertama, kteří něco jakoby zprostředkovávají dál. Já jako samozřejmě někdo s tím nebude souhlasit, řekne, zastupitelská demokracie pokrývá vlastně všechno, ale jo, ta občanská angažovanost může mít prostě jakoby různý formy a jejím cílem vlastně celý toho, co jako nazýváme občanskou společnost, tak jako podle mě cílem by mělo být co nejkvalifikovanější občan, který dokáže posuzovat zájmy té komunity, ve které žije. No. Nebo se k ním vyjadřovat, nebo jakoby hledat interakci. Občanů jako není kvalifikovaná ani k demokratickým volbám. To, proč ho volíš? To je jako proč. Mně se líbí. No, ale
Na to jediná odpověď, nebo respektive odpověď na to není, že zrušit volby. Na to ne, je odpověď, ta, jako, ta že mravenčí prostě politi- jako ne, víte, co mě napadlo totiž, tady by to asi neprošlo, já jsem, kde si, a to tam je, myslím, jak je napsaný. Na kde co potřebujete mít milion certifikátů, přezkušování a tak dále, motorová pila, vazačský průkaz a tak dále. Na nejdůležitější činnosti ve společnosti, což je výkon poslání, zdůrazňuji kapitalisty, funkce poslance nebo ministra nebo člena vlády a výchova dětí, to umí každej, to netřeba prověřovat. No. Já neříkám, že by měli skládat voliči voličské zkoušky, kvalifikační, to asi by neprošlo, ale ti uchazeči nebo dokonce ministři, tam už by to mělo být možný a není to tak, jak to pojímá prezident Zeman, že z dobrýho lékaře bude dobrý minister zdravotnictví a teda ono to je spíš naopak. Jo. Že když to je profesní odborník, tak tu manažerskou funkci potom ignoruje a zabývá se profesníma věcma, nikoli v těma systémovejma. Jo. No, na tohle to jakoby zase jediná odpověď, uvedu příklad, jo, dokonce i příklad včetně toho té občanské společnosti. Existují stránky a sdružení, které se jmenuje Naši politici, a to je skupina lidí, kteří v podstatě nedělají nic jiného, než dávají dohromady jakoby životopisné profily politiků, uchazečů a tak. Já to znám, no. A to je v podstatě servis, když jako to vnímám, co je v tom jakoby to přidaná hodnota, že to je servis pro ty voliče, že se mohou podívat, kdo je vlastně vůbec ten člověk, který třeba kandiduje v jejich obvodu. Samozřejmě, víš, kdo taková... to udělá? No, tohleto jakoby jsou nějaký lidi, kteří tohleto dělají, samozřejmě. No, ale jsou... to je, ale... No, tak ty by měli být oprávněni tam ten listek hodit. Ty, co se nepodívají a nepřinesou filelovej prst, že smáčkli ten web, tak by neměli být oprávněni. Ale že tohleto já vnímám jakoby nějaký servis, který ta občanská společnost poskytuje té široké veřejnosti, v tom, aby vůbec jako celý to prostředí se jako pravdu, kultivovalo. To se na to chce podívat. Tady konec prostě, konců ta naše debata jako... dnešní a jeho debatní klub je to též. No samozřejmě. No, ale tady jsme u otázky, že časopis Blesk s nějakou aférou má tisíckrát větší dopad než tady tohle. No, to je totiž ta tragédie. To. No. A podobně je to s tou korupcí místo kvalifikovaného návrhu, který je neatraktivní pro DAF, tak jsou, já to nazvu na rovinu, čarodějnické procesy. A víte, co je zajímavé? Já jsem totiž... Já si to třeba nemyslím, že jsou to čarodějnické procesy. Já jsem to nazval kladivo na čarodějnice. A pak byl film Šiframistra Leonarda a tam ten starý chlapík, co ho pak zabil, jako oni toto... tak se nějak říká, šel pro nějakou knihu a říká Maleus Maleficiarum. To bude to kladivo na čarodějnice, přestože jsem to nikdy neslyšel. No a teď on taky to uchopil, říká kladivo na čarodějnice. Když si dáte do vyhledavače kladivo na čarodějnice, tam je prte, samý film, kniha a tak dále. A když si tam dáte Maleus Maleficiarum, tak zjistíte, že v tom 14. století ve Španělsku ta ekonomicko-politická situace, samozřejmě v jiném horizontu, odpovídala té současné u nás. To je pozoruhodný, že prostě ten historický kontext geopolitický vlastně se opakuje ne doslova, ale v té afinitě jakési. No, shodli jsme se na tom, že asi by bylo lepší, aby ta korupce nevznikala. Aby pro ně nevznikaly podmínky především. To je pravda, aby pro ně nevznikaly podmínky, a naopak, aby vznikaly podmínky pro kompetentní počínání v zájmu jako společnosti nebo toho, té práce. Jestli to není příliš málo jako závěr takhle dlouhé debaty, ale... tam je, a samozřejmě teď jako to je úplně další jakoby oblast, kterou odpovídáme. Právě když jsme teda mluvili o odpovědnosti, tak samozřejmě je to i odpovědnost třeba těch podnikatelů, jestli
na tyhle ty podmínky jakoby přistoupí, jestli se zapojí do toho klientelistického procesu, získají tím určitý jakoby krátkodobý výhody. To nejsou výhody, to je nezbytnost. Nebo dokonce nezbytnost, nebo se do něj nezapojí. Buď dáte a lidi mají práci, nebo nedáte a můžete firmu zrušit. No. Protože ten stát je mocnej, jo? Nejen prokuratura, to i ta korupční... To korupční prostředí z toho státu to není, to je ten problém podle mě, že to není ten stát, jakoby ten mocný stát, to tady není. To jsou jednotlivé oblasti, které si kolonizovaly jednotlivé skupiny. Jo, jako, no, ale že jsou, a jménem státu a potom jako je to podobně jako organizovaný zločin v rámci prostituce, drog a podobně. Prostě ty šibalové v politických funkcích si rozdělili sféry vlivu. Že jo? To je naprosto standardní. A to i ty eurofondy a tohle to potvrzuje. No. A takhle podnikatelé, nějaký pan Zasoch nebo jak na Ostravsku. Ano, stavební podnikatel. No a já mám dojem, že trošku asi dvakrát o něm něco bylo slyšet, nějaký jeden článek a zmizel i se svou firmou z povrchu zemského. Díky blbým kecům. To já nevím teda. No, tak já dám příklad náš. Když už prostě překročilo míra nenažranosti sociální demokracie na kraji míru reálnou v roce 2012 před Vánoci, tak si náš ředitel ten požadavek nahrál na hodinky, který si od někoho učil a šel v klidu, aby teda to zbytečně nevytrubovali za hejtmanem, ať udělá pořádek. Hysterická reakce, pane Joska, když to nenahlásíte policii vy, tak to zítra udělám já, což by mohlo být, že my jsme vlastně nekonali tak, jak by jsme měli. Druhý den došel dopis dokonce, jako otevřený, s otázkou, jestli teda Joska nahlásil, nebo nahlásí. Tak Joska nahlásil ve Fofru, tady na k Prašnej bráně, na protikorupční, a měl byste vidět ten formál, který nastal. Debilové, nedostanete právě, vyrušíte firmu a tak dále. Jo? Vyloženě ostrakizace jako svině. Sociální demokracie nějakým právníkem na nás zaútočila tady, prostě nevím, jak to úplně otočili na ruby. A závěr případ se vůbec neprojednal, prostě zamet se pod koberec. Jo? Myslíte, že s takovouhle zkušeností to někdy někdo udělá znova? A to říkám, to bylo na konci roku 2012, čili to proběhlo potom v roce 2013, když už se proti korupci masivně bojovalo. Jo? Jsou jako tyhle ty zkušenosti jako jsou a existují. No ne, tak já vím jako kolikrát. Totiž vidíme, že jako to prostě že jsme podávali není absolutně možný tohleto, jo. Ale neměli jste z toho rozhodu jako kráva. My jsme byli za naprostý hovada a debili. Že narušujete zaběhaný systém, no. No, my jsme se jako setkali jenom s tím, že jsme podávali trestní oznámení a skončili jsme prostě na nějaký jako zdi, kdy přes z našeho pohledu jako jasný důkazy stejně jako se nestalo nic, nebo nebylo možný se dostat. Ale to nebyl komplot, to bylo jenom zase lenost a neschopnost toho státu. Jo? Těch, který ho reprezentuju. No. Ale z toho důvodu taky já nevnímám to, co se děje teďko, jako nějaký čarodějnický procesy, ale spíš jako cestu k tomu z té nuly, jako kdy se nedělo nic, kdy teď jako to vypadá, že ten boj jako je hodně vyostřený, do nějakého rovnovážného stavu, kdy tohle to bude fungovat normálně a standardně. Závidím vám váš optimismus. Nezbývá nic jiného, než být optimista. Ne, je nutný být realista. Protože pokud jdu za chimérou, tak to jako on třeba ten socialismus a komunismus jako základní myšlenka, tak nebyl až tak špatný. A mě řada lidí vytýkala vždycky a vytýká, že prostě v naší firmě je šílený socialismus. Na vojně mě to vytýkal velitel roty, když jsem dělal staršinu. Jo? A já říkám, no ale funguje to? Dobře, funguje, ale musí se to umět. Jo? No. Čili to ne, jak říká Werich, tu ideu je nutný mít taky materiálně vyfutrovanou, což neznamená mít hmotu nebo peníze, ale prostě to know-how,
že tu ideu tu kulturu, no, to... taky umím, ne, ta kultura to je jedna věc, ale mám taky, řeknu, nástroje, aby se ten sen proměnil v realitu, že? Tohle jsem měl s Tintěrou, když jsme začínali, on si myslel prostě, že lidi okamžitě začnou pracovat ze všech sil a přestanou krást. A já říkám, já to snad nemyslíš vážně. To je dlouhý proces a my jsme si ty lidi vybírali a tohle, čili netvrdím, že u firmy se ve velkým fláká a krade, ale nepochybně to tam je. To je to, co já říkám, že prostě ta korupce se nikdy nevymítí. Já znovu vím, že nikdy nevymítím zlodějinky a drobné přilepšení ve firmě, tak pokud to nespůsobí nějak, pokud to nepřesáhne tu míru, kterou nemůžete vyhlásit, já nemůžu říct, když si ukradneš za 100, je to v pořádku, ale za 10 000 už je moc. Jo? Čili to je ta otázka, ty toleranční meze, to je ta otázka té kultury, že nebudu dělat z každé koruny prostě aféru a ten dotyčný na to nebude hřešit, že si myslí, že když se teda kvůli koruně nic neděje, no tak kvůli tisícovce asi taky se nic nebude dělat. A totiž k tomuhle došlo v těch korupčních sazbách nebo tom počínání, jo? Protože to furt se drželo v té, řeknu, akceptovatelné míře a pak po tom roce 2006 to prostě vylítlo tak, že už to nebylo akceptovatelné. To je ta pozornost, jo? Se přesunula na tomhle ta segment. No. Známe, žrát můžeš, ale nesmíš přitom mlaskat. Jo. Takže prostě ta situace v tomhle tom já to vidím jako neporovnatelné, nebo takhle jako celý komplex problémů, kde ta korupce je jeden ze symptomů nebo výsledků toho špatného fungování státu a řeknu jeho nekvalifikované obsluhy a konstrukce toho systému řízení celého. Jo. Jo, jako souhlas, zároveň jako z mý strany, asi jsem jako optimista, ale skutečně jako vidím nějaké zlepšení a myslím si, že to bude pokračovat. Já jako optimista jsem taky, ale nejsem idealista v tomhle. Jsem i idealista samozřejmě, ale znovu jsme u toho, protože idea je důležitá a nikdy ji nenaplním. A musím to těm lidem na rovinu říct, tohle to je jenom světlo na obzoru a obzor, jak známo, je pomyslná čára, která se od nás vzdaluje stejnou rychlostí, kterou se k ní přibližujeme. Jo? Takže prostě, ale to zase lidi chtějí absolutní a jistoty, čili oni si myslí, to je tak, jak jste řekl správně, že to bude hned zítra a totálně. Jo? No to jako není lego, aby jsme to takhle podcvakali a měli hračku za 10 minut sestavenou. To je nebo nějaké čínské přísloví. Nemůžete mít zároveň pečenou rybu a medvědí tlapky. Což přeloženo. Nemůžete mít právní stát a nezávislý soudní systém a zároveň okamžitě hned jako krev a hlavy napíchaný na bráně. No, takhle tomu rozumím. Já znám jiné pěkné čínské přísloví a sice... Teď jsem ho slyšel v rádiu, tak jsem ho pak používal při prezentacích. Vše na světě je falešné. Jedině podvodníci jsou praví.